Tak, dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dnešního třetího dílu pořadu Backstage, kde já si tady s přáteli odkrotitelů povídáme o vlastně naší kampani a všem možném dalším, co je společného s D&D. A já bych tady chtěl rovnou na dnešek uvítat mé hosty, kteří mi to budou dělat společnost. A chtěl bych Čau. Slyšíme se, všechno v pořádku. Slyšíme se, všichni v pohodě. Tak boží. A já bych na začátek chtěl se vlastně zeptat Gergona, omlouvám se, teď jsem ti zkoumil trochu jméno. Takhle z kraje hned. A nebo taky vlastně Darkana, ty jsi mezi náma nová postava, na chviličku si přišel s náma zahrát. Prosím tě, jenom abys nám se mohl uvíct pro diváky, kteří tě třeba neznají, nebo něco takovýhle, kdo jsi, co děláš a co třeba máš společného s dračím doupětem, nějakou historii svojí nebo takhle, povídej. Začali s Matým před chviličkou, takže já jsem Gergon, jinak normálně civilně Petr Neumann a bydlím v Náchodě a v podstatě snažím se uživit tím, že vystupuju se Světelnou a s Ohnivou show. A do toho natáčím pořady na YouTube a nějaké svoje vlastní projekty, nízkorozpočtové filmy a spoustu dalších věcí, ale tohle je takový primárně takový základ. A co se týká her na hrdiny, neřekl bych přímo dračí doupě, tak to hraju, před chvilku jsme mu počítali už 20 let. Už 20 let hraju dračák. Začínal jsem na Stínu meče, pak dračí doupě, teďka jsem přešel na D&Dčko 5. edici. A protože jsem se do toho docela dostal, protože mě to hrozně baví a zjišťuju, že něco takového víceméně na naší scéně chybí, tak jsem začal dělat internetový YouTubeový pořad PJCraft. Hezky. A tam v podstatě rozebírám všechno možné kolem her na hrdiny. Ukazuju nějaké příručky z D&Dčka, řeším, jak vyrábět mapy, jak vyrábět modely, jak barvit figurky, jak připravovat dobrodružství, jak kreslit mapy jeskyně, jak si poradit, aby vaše CPčka byly zajímavý a spoustu dalších věcí, které když tak na tom mém kanále najdete. Ale přiznej se, nebo spíš nám řekni nějakou zákulisní věc, že Laco se o tebe učil všechny ty věci, které děláš, co se týče map a tak dále. To se přiznám, že netuším, protože jestli koukal na můj kanál a něco z toho použil, tak super. Ale myslím si, že Laco hraje delší dobu, než co já tvořím tenhle PJCraft, takže možná ne. Okay. Nebudu mu ubírat zásluhy za jeho vlastní tvorbu. Já taky to nevymýšlím všechno z vlastní hlavy a inspiruju se všude možně. Rozumím. Hele, Matyáši, tady tě asi nemusím úplně představovat, ale třeba pro diváky, kteří tě neznají, hodil bys nám taky nějakou svoji rychlou představu, aby věděli, kdo jsi? Hele, OK, já jsem Matyáš, kdo by na hru nevěděl, koukal se na pořad o D&Dčku, aniž by sledoval naši hru. A mám jednu bývalou postavu, která mi v minulém díle umřela. A jinak D&Dčko hraju už vlastně... No, jako není to tak dlouho, jakože 2 roky, 3 roky možná, nejsem si úplně jistý. My jsme vlastně začínali s Lacou, který je moje Krotitele draku, kampaň ještě před Krotitelema, kampaň, za který vlastně částečně vzešel ten nápad hrát Krotitele, ještě s Naomi, která taky s náma v Krotitelích začínala před těma pár lety a od té doby jsem se v jednu chvíli docela dost sfanatizoval a teď hraju, DMuju, nebo PJuju pro ty, kdo preferují tenhle termín a hodně jsem tomu propadl, no. To je docela dobrá pointa, že jo, ten termín. Ty s ním s D&Dčkem to není jednoduchý, že jo, protože řekneš D&D, jako řekneš dračák a všechno. Užívám DMovat, protože hraju D&Dčko, který používá jako Dungeon Master, že jo, a pro dračák je vlastně PJ jako pán jaskyně. A je to o zvyku akorát, nic víc. Já jsem byl zvyklý na PJ, no. Na zdraví, už teda začínáme, ať dodržujeme tradice. Tak. Já jsem to právě minule, že jo, s váma jako nedal. Neměl jsem u sebe žádný alkohol, tak dneska jsem se vybavil, tak dneska popijeme. Je důležitý, ale Gergon nepije. Jsi mě trošku zklamal, upřímně. Tak já říkám, že nepiju vůbec, ale... Nemám teďka potřebu. Hele, když si někam půjdem sednout spolu, tak si k tebou klidně víno dám. To zní jako deal. To zní jako velký deal. Ty už se z toho Maty trošičku nakousnul. Já či bych jako dneska chtěl začít a myslím si, že tím asi jako nejde jinak, než nezačít.
je smrt Ilji Astakova. Prosím tě, ale ty už... Spoilery, prosím vás, teď píše mě. Akore, nestraš. Znova říkám, pro boha, kdo nekoukáte na tu hru, proč koukáte na tenhle pořad? Je to asi tak, jako v každém případě určitě. Tady jsem pořád trošku zákulisí toho, co se děje, vždycky mluvíme o naší kampani. Takže pokud se díl neviděli, tak doporučuji nejdřív kouknout, až pak přijít. Protože byste si přišli... No, možná už teďka jsem to vykecnul, že? Protože pokud jako tak člověk... Jakoby jo, už jsme vlastně, už tady zůstáte, už je to už vlastně tu největší boom se uváte. No ale ty jsi to vlastně nakousnul i minule, když jsi říkal, že... Nebo nevím, jestli jsi to říkal na streamu, nebo jestli jsi to říkal až potom, co jsme vlastně ukončili stream, pak jsme se chvíličku povídali. Mm-hmm. Že tady to byla pro tebe vlastně... vysněná postava, nebo měl jsi strašně rád. Jo, to jsem z těch ještě do streamu, no, že to je první postava, kterou jsem nechtěla, aby umřela. A je to první postava, která umřela, nebo už máš za sebou víc smrtí? Ne, jakoby jednu smrt mám zatím za sebou. Aha. A to byl TPK, tam jsme zařvali celý tým, to bylo šílený. To vlastně byla taková internetová kampaň, kterou jsme hráli jenom právě přes net, přes Fantasy Grounds. Já jsem tam měl Asimarskýho Manka a hráli jsme Dragon Heist. A úplně retardovaně, aby jsme si nahnali jako expy, tak jsme, když jsme čekali na nějakou další fázi úkolu, místo toho, aby jsme si pěkně jakoby zdobili svůj domeček ve Waterdeepu, tak jsme zalezli do Yawning portálu dolů do té studny, kde je ten mega dungeon obrovský, kde jsme si říkali, tak si projdeme patro dvě, jenom naženem nějaký expy, přinesem nějaký zlato, bude všechno v pohodě. A už na prvním patře jsme jako zdechli všichni. Úplně brutální TPK. Takže Ilja je druhá postava, která mi umřela. Jenom pro porovnání, na čem jste umřeli předtím, na čem jste... To byly bugbeři, který ale měli v sobě devourery. Yeah. To byl ten problém, my jsme mysleli, že je zvládneme, jenže ze všech vyskákali devoureři a ty nás potom dohnali. Mm. Nás potom jako dojebali. Tohle to bylo jiný, no. Tohle to bylo jako, že jeden týpek proti třem lidem, tak jsme si říkali, to je pohoda. Nebyla. No já jsem k tomu jako bych měl ještě taky jako docela dotaz, přímo tady tomu fightu, že jo? Protože vy tam vlastně jste měli rozhodnutí, kdy vy jste se nějak dostali do toho smouku. Pak jste to zahráli tak, jak jste to zahráli. Máš jako nějak k tomu třeba trošičku... K tomu, jak to bylo zahraný? No, k tomu, jak... Ale já jsem nad tím přemýšlel, kde jsme udělali chybu. Mimo to, že jsme teda samozřejmě se jakoby rozdělili, mimo to, že jsme podcenili jeho rány. Za to se Kron omlouvá. Vůbec ne, to byl dokonce mám pocit můj nápad vlastně. No, jako originálně. Ale... Já mám totiž pocit, že to nejhorší bylo, že jsme ho jako podcenili. Ale já mám pocit, že jakoby jsme zahrali ty jednotlivé věci dobře. Já dokonce jsem i měl pocit při tom fightu, že se staly nějaký chyby a když jsem o tom přemýšlel zpětně, tak jsem si říkal, ne, ono to vlastně bylo úplně jedno, ono by to vlastně dopadlo úplně stejně. To bylo to rozhodnutí tvoje Gergone na konci, jestli healovat Ilju nebo sundat toho frajera. A když jsem na tím přemýšlel, tak ono, kdybys mě vyhýloval, což jsem si myslel původně, že by bylo to dobré řešení, tak bys ho tím pádem nezabil a on by šel rovnou další dvě rány do mě a já bych stejně v tom svém kole, který byl hned potom, házel ten death save, takže by to dopadlo úplně stejně. Takže vlastně nemám pocit, že bychom tam někde udělali vyloženě chybu, než to, že prostě jsme se hrozně jakoby overextendli. Bylo to rychlý, bylo to strašně rychlý. Do tebe hned na zemi, vlastně ve chvíli, kdy ty jsi tam lehnul. A on do tebe bezvědomí prostě bouchnul ještě jeden hit, kde je dostal dva. A my jsme se potom s Lacou bavili. A já už jsem pročel po Iliovi. A ono, kdyby jsme byli všichni, tak to není taková sranda, jak si myslíme. Totiž my jsme si celou dobu říkali, jakože no, neměli jsme se jako rozdělovat, je to jako problém, že jsme prostě byli rozdělení a to. Ono to tak úplně není, no. To uvidíme ještě, jak to jako bude dál. A těším se na pokračování, hrozně se těším na další, už mám připravenou další postavu, téměř kompletně a uvidíme, jak to bude pokračovat. No, můžeš dát nějaký třeba jenom spoiler, co to je za klasu nebo něco takového? Asi úplně ne, tyjo. Nechceš. Můžu podívat, můžu ukázat, já mám vybraný kostky, můžu ukázat takovou moji barvu a můžete hádat, co to bude. Tak mi dejte vteřinku. A já si myslím, že k tomu by bylo dobrý a to si myslím, že Laco určitě zařídí, i když to nebylo plánovaný, tak pokud jako někdo trefí, co to bude za klasu, tak bychom mu mohli něco dát. Laco v chatu poslouchá, aby k tomu se mohl určitě vyjádřit, že jo, nějaký kostky samotný třeba, co Laco? A když už máme takovouhle soutěž.
Tak schválně. Co, jo, okej, okay, hele. Jestli to uvidíte dobře. Máme takže, plán. A co to odsouhlasil, takže hádejte. A co to odsouhlasil, okej, okay, takže modrý, jenom jakoby modrý s nějakýma jakoby shadama. A potom mám, já říkám Ford kostky podle Forda z Critical Role, oni jsou totiž jakoby půl hnědý, půl zelený. Uh-huh. Že se vás napadne, co to může znamenat, můžete typovat do chatu a vyhrajete dobrý pocit. Ne, počkej, už jsme zdomluvený. Kdo uhodne, tak bereme náhodně, dostane sadu božích kostek. A co teďka ohlásil v chatu? Sadu božích kostek. Mm. OK, tak jo, tak v tom případě hádejte. A jenom mám dotaz, jelikož to je dvoubarevná kostka, tak je no. Trošičku, je to multiklás? Není, zatím, a ještě jsem nepřemýšlel o tom, že by měl být. Okay, zatím okay. Je to jenom jako čistá klasa. Okay. Dobře. Já jsem vám to udělal trošičku jednodušší. Tím to asi zjednoduším, no, jasně, mm-hmm. Protože hádat multiklas, kdyby to byl multiklas, tak by to bylo asi daleko složitější hádání. Jo. Ale... Jo. Je to, můžu asi prozradit, že rád zkoumám materiál specificky končinovský. Není to vedoucí, protože vedoucí už máme a vedoucí mě zase tolik asi jakoby neberou, abych hrál, ale je to věc, která se normálně úplně nevyskytuje, co se rasy týče. OK. Gergone, mluvíme tady o smrtech postav. Kdy ti naposledy umřela postava, která tvoje postava byla třeba, zabolala tě u srdíčka nejvíc, tak bych to řekl. Pamatuješ si něco takového? Tak tady mám jako naprosto jasnou odpověď, protože to je jedna jediná. Kdysi dávno, jako když jsme hráli, tak možná, že jsem nějaký postavy buď třeba přestal hrát, a nebo pro mě až tolik neznamenali. Později jsem začal PJovat, takže jako vlastních postav jsem tolik neměl. Ale tohle byl kdysi dávno elf, zloděj. Myslím, že jestli byl temnej elf. Mm. A tenkrát v tom dračáku, to jsme hráli dračí doupě 1.6, a ten postup nebyl tak rychlej. To jsme se pak scházeli třeba jednou za měsíc na celý víkend a 3-4 roky jsme piplali postavu na 10. úroveň. Jo, že opravdu to prostě šlo hrozně pomaličku a tenkrát jsem měl zloděje na 11. úrovni. Získali jsme nějaký dračí kopí a nejhorší bylo, že jsem neumřel v souboji, ale normálně na férovku mě podříznul člen mý vlastní družiny ve spánku. Takže já jsem měl normálně plnou postavu, všecko v pohodě, večer jsme šli spát a teďka normálně ten hráč začal říkat, já jsem vstál, jdu k němu s nožem a ve spánku ho podříznul. Já jsem nemohl nic dělat, ani hod kostkou, ani bojovat. To je strašný. Prostě já jsem jenom spal a jenom jsem u toho stolu koukal, co on tam se mnou provádí. Takže takhle jsem přišel o nejvypiplanější postavu, kterou jsem kdy měl vlastně úplně nějak... A on byl nějak, jakože, on byl posedlej nebo... Ne, my jsme, jak jsem hrál toho zloděje, jak jsem byl taková trošku svině a jim se to nějak asi úplně nelíbilo. Jo, takhle, jasně. Wow. Nejlepší je, že jsem byl tam jakoby docela za dobře s naším trpaslíkem, který taky spal. A ten se v tu chvíli probudil a když viděl, co se mnou provádí, tak ho chytl nějaký záchvat zuřivosti a povraždil zbytek ty družiny, která zabila mě. Takže v podstatě naše družina tímhle skončila. Vyvraždilo se to navzájem, no. Ale mě fakt nejvíc mrzelo, jako, to byl hrozný pocit. Fakt, když sedíš u stolu a nemůžeš nic, bezmocnost, jenom no. Posloucháš, jak k tobě někdo jde a podřezávat a nemůžeš si ani hodit kostkou nějakou záchranu, úspěch, nic. Prostě nebylo o štěstí, o náhodě, že bys hodil jedničku nebo něco, nebo že bys házel záchrany proti smrti a udělal to. Fakt jenom. Sedíš a nemůžeš nic. Udělal jsi něco jako potom tomu hráči, nebo? Ne. Protože jsem ve spánku. Ne, je fakt, že tohle se jako držím striktně, že hra je hra a hráči jsou hráči a že prostě to se musí oddělovat. Důležitý, no. Jo, to je jako, to ve hře se můžeme dohádat do krve a povraždit navzájem, ale pak si pokecáme, že to byl super hráč, že to byl super zápletka, zajímavý zvrat a naházíme nový postavy, no. Dává to smysl. No a ještě než úplně se přesuneme z toho tady té smrti, tak jenom Maty, na to já mám nějaký jako dotaz. Uh-huh. Co nám můžeš už teďka říct o Iliovi, protože je stejně mrtvej? Uvidíme někdy ho počkej, tak dále. To se zamyslím. Já totiž vím, že se ještě jakoby objeví, ne Ilia, protože je mrtvej samozřejmě, ale ten jeho příběh. Asi nic, protože já mám pocit, že Ilie se jen tak nezbavíme. Až tak jo. Ještě na nějakou dobu. Okay. Takže možná bratr? Ne, nic neřekneš.
Neřekneš nic. Babička. Jdi jako bráchu má, nevím, co po mně chceš. Dobře, no. Něco, co dobře. Ne, prostě nic. Snažil jsem se pro diváky. Já si nic dělat. V každém případě, než se přesuneme dál, tak já bych určitě chtěl ještě zmínit to. Vlastně jsem to dneska neříkal, že tady to je samozřejmě rozhovor. A nejenom mezi náma třeba, ale je to samozřejmě rozhovor i s váma. Takže kdybyste během toho, co my tady si soudu povídáme, měli nějaký dotazy, na který jste se chtěli zeptat, tak se určitě zeptejte. Nevím, jestli se k něm dostaneme okamžitě, ale ke konci se s ním určitě dostaneme. A Matyáš vám ještě jednou ukazuje kostičku. Vypadám trošku jako retard, ale někdo se ptal v chatu, není to, že se chlubím na jedno zničení s kostkama. Je to tak, pro ty, co třeba jakoby přišli teďka, tak je soutěž, že pokud uhodnete z tady těch kostek, z barev tady těch kostek, co je Matyáš za postavu, za klasu a rasu? Sačkejme jenom rasa, ne? Klasa jenom. Já nevím, to možná, hele, Laca je někde v chatu, ať řekne, protože za to slíbil kostky, já nevím, kde bere, jaký boží kostky to jsou, tak ať určí pravidla. Ale on jakoby ví, co ta postava bude, takže. Tak jenom Gergone, já vím, že jsem to říkal, když tak ještě trošičku víc nalaz, kdybys mluvil možná, jak to bude úplně ideální. Jo, koukal jsem, já zkusím mluvit blíž do mikrofonu. Už to hlasu a rasu, ok. Nemám jak zesílit. Rozumím, cool. Tak jo, posuneme se dál. Hele, a ještě tam byla docela dobrá otázka, my jsme tohleto taky řešili v rámci té smrti, a jestli Darkan neměl jak healovat jako bonusovou akci. Zrovna jsem na ně chtěl odpovídat, protože jsem to zahlídnul v chatu. Hele, je to celkem jednoduchý, tam je nějaká dovednost léčivý slovo nebo něco takovýho, Langward, no. Ale bohužel to je kouzlo, který má klerik a já jsem paladin. Takže já jsem v podstatě v tu chvíli neměl šanci jakoby jak bonusovkou něco tam prostě udělat. No. A všichni jsme to čekali, ale co se ještě ptal, a je to teda všechno, co děláš ve svém kole? A když se na tohle zeptal, a ono je to i vidět v tom streamu, tak mně došlo, že mě ještě nechá házet, i když ten boj už jakoby skončil, což je jakoby perfektně logický, že jo, ale já jsem to nečekal. A v tu chvíli je i vidět, jak tohle to řekne, že já říkám, hele, co, ale to ne, přece, a že tím myslím, že už jakoby nechci házet, a on, ok, takže to je teda všechno, co děláš, dobře. Ilio. Ale ono i herně, jakoby, a pak prostě ve chvíli ta postava v té páře byla zmatená, se snažila za každou cenu zabít toho hajzlíka. Než jsem vůbec jakoby zaregistroval, v jakém stavu tam leží Ilia na zemi, říkal v pohodě, v bezvědomí, zabijem hajzla, pak mu prostě půjdu vyléčit a bude v pohodě, že jo? No tak jako ono, vy jste byli, že i v tom smoku, jako, reálně, že jo? No. Páře, takže já se těším. To třeba já ještě úplně nevím, jenom mám v odlaci potvrzený, že to je pravda, ale nevím ještě jakoby úplně jak. Že já se nad tím přemýšlel a pak jsem říkal, Laco, hele, ty vole, jak to, že on měl sneaka taky, když by na nás neměl jakoby vidět, měl by mít nevýhodu. Která, i když byl schovaný, tak z toho je jakoby výhoda, což dohromady dá jakoby čistý rol a tím pádem by neměl mít sneaka tak. On ten hajzl na to byl připravený, on ten smoke pustil, protože nějakým způsobem viděl skrz ten smoke. Takže my jsme měli disadvantage na všechno, on ne. Tak ono jako možná, že měl nějaký jako prostě braille, že jo? Asi jo, možný jako to je. Dává smysl. Tak hlavně moje nenechte, máme ho v batohu, vole. Já jsem daleko, Kroň ti nepomůže. Mně to bylo tak strašně líto, líto. Já jsem ještě jako přemýšlel, jestli během toho souboje mám vyrušit a zeptat se, Laco, hele, jsem tamhle kousek od toho mostu, co... Já jsem to viděl, no. Protože já jsem viděl, že to jde prostě od 10 k 5 a dopadlo to špatně, no. Bylo těžký. Nevadí. Tam to byl fofr, hele, tam to pak šlo k zemi asi ve třech kolech. No jasně, to bylo rychlý. Já jsem vlastně dvakrát zahrál a dvakrát dvě kola hrál a dvě kola házel. No, za tu dobu bys tam ani nedoběh. Nedoběh. Darkane, teďka se ptám jako Darkane, protože já bych se teďka chtěl zaměřit na tvou postavu. Ty jsi k nám vlastně přišel jako host s tím, že nebudeš s náma tak dlouho. Já teďka nevím přesně, budeš s náma ještě příští epizodu, pak už ne, nebo jak to je v plánu? Uvidíme, jako Laco říkal 1 až 3 sezení, aha, takže průměrně jsme se domluvili, že jednu určitě, pravděpodobně 2. A uvidíme, jestli se ten příběh, ty postavy nějakým způsobem jakoby uzavře a vyvrcholí, nebo třeba mě nabídne ještě jedno sezení, to se fakt asi uvidí v příštím dobrodružství. Super. A ty vlastně se toho důvodu, že přišel jsi s Darkanem, paladin, vypadá to jako docela dobrý cápek, co nám o něm můžeš říct?
Takhle, já jsem jako přemýšlel, co si dát za povolání. Přemýšlel jsem, jestli vybrat nějakou rasu a povolání jakoby končinovský. Ale pak jsem se trošku sobecky rozhodl, že ne. Sobecky z toho důvodu, že já hraju D&Dčko v klasickém světě Forgotten Realms. Takže pro mě to byla příležitost nastudovat si jakoby další povolání a další rasu ze světa, který já hraju. Jo, že potom, když některými hráči budou hrát paladiny, tak se budu víc orientovat v jejich dovednostech. Takže pro mě to fakt byla příležitost nastudovat něco ze svého světa. Tak proto jsem vybral drakorozenýho paladina, zase mi to přišlo zajímavější, než hrát nějakýho elfýho zloděje, nebo hraničáře, nebo něco takového. Tak jsem tam chtěl zkusit něco navíc. Je pravda, že jsem netušil, jaký postavy tam jsou a nejsou. Jo, nesledoval jsem předtím ty první dva díly a Laco mi neřekl, kdo tam je v družině. Nicméně, když jsem mu oznámil nápad, že bych zkusil drakorozenýho paladina, přemýšlím, jestli jsem ještě nějaký něco druhýho jsem chtěl. A pak jsme se rozhodli, že ne, teď už nevím, co to bylo. Tak z toho měl radost, protože jsme tam přinesli ten prvek toho náboženství. Těch bohů, který tam jakoby fungují ty aspekty v končině, ale nikdo je neřeší, nikdo se s nima nezabývá, je to taková okrajová záležitost. Tak nám protože přišlo zajímavý... Protože je chybičeno mrtvech, že jo? No, přišlo nám jakoby zajímavý přinést jakoby novej prvek, se kterým se dá pracovat, který trošku rozšíří ten lore toho světa. Takže proto paladin, proto drakorozenej a co vám můžu o ty postavy prozradit. Původně jsem chtěl hrát trošku jinak. Měl jsem vymyšlený takový trošku jako temnější, zachmuřenější stvoření, který se s nikým moc jako nebaví. Bude spíš protivné a bude jako odsekávat. Ale zhruba během 10 minut hry jsem zjistil, že by to jako úplně nesedělo do tyhle družiny. Že by to nebylo třeba pro diváky úplně zajímavý, že by jsme se zbytečně někde zasekávali. Tak jsem ho celkem rychle jako přeorientoval na takovýho hovornějšího a vstřícnějšího. Takže jakoby ten jeho charakter se změnil na začátku hry, který už bych se chtěl trošku držet, no. Vlastně chci jeho charakter měnit každou hodinu podle situace, to ne. Ale původně byl vymyšlený jinak a pak jsme to jenom předsvakli, aby to líp zapadlo do ty hry a do ty družiny, která hraje. Tak má to jako důležitý si uvědomit, že prostě je to stolní hra s víc lidma a člověk se musí trošičku i klimatizovat, no. A právě jako většinou třeba z osobního, jako z osobní zkušenosti, já ty postavy většinou nemám úplně až tak domyšlený, co se týče toho charakteru a jak interaktujou s těma lidma dalšíma. A vytvářím to během toho, co s nima hraju. Že mi přijde, že pak jako je to takový i přirozenější. Já třeba ve svých hrách vůbec nepoužívám přesvědčení. Já taky, já to nemám rád. Vůbec Hele, já jsem to začal používat až teď z nějakého jakože... jsem to vždycky považoval za něco, co tě jako omezuje a že si řekneš prostě chci hrát jako lawful good a že tě to hrozně sváže do nějakého archetypu a hrozně dlouho, vlastně velmi donedávna jsem to bral jako, že tohle to nepoužívám a budu prostě se chovat tak, jak se chová ta postava jakoby přirozeně a ne podle nějaký jakoby škatulky. A Ilia byl vlastně první postava, který jsem napsal, že bude prostě lawful good, protože jsem zjistil, že mi to jakoby že to není škatulka, do které se musím vejít, ale že je to nějaká kotva, který se můžu jakoby držet a něco, co se jakoby chci zahrát a že to definuje jenom nějaký jeho přístup k okolnímu světu a ne celý ten charakter. Já tak to je jakoby takový... Je to vlastně jenom fajn docela. To je takový to, co jako v minulosti se prostě používalo, já třeba jsem měl jako PJ vždycky, který jako neměli rádi tady ty přesvědčení. Ale říkali mi přesně stejně si to vem, protože dostaneš přesně takovouhle kotvu. Takže jako tady, jakmile ty lidi používají tímhle tím způsobem, tak si myslím, že to je správně, tak se to má používat. Jo. Ono je to dobrý se vzít ze začátku a pak se toho držet jenom do míry, která je jakoby příjemná, ale pomůže to člověku udělat si nějakou představu o té postavě. Já to nepoužívám, já to nepoužívám jako z pohledu PJ, nepamatuju si, která moje postava co má, je super třeba na začátku jako startovací point. Ale v průběhu ty hry se těm postavám děje tolik věcí, že často ty hráči prostě přehodějí úplně výhybku někam jinam. Ne, že by najednou hráli jiný přesvědčení, ale prostě se jim něco stalo. Jo, někdo jim zabije člena družiny nebo něco, někdo je okrade a najednou se jakoby charakter vyvíjí, což je úplně super. A neřeším to, že si na začátku dali nějaký jako zákonný dobro a teďka jsou zmateně zlí, protože prostě ta situace nasrala. Tak jako pro mě to je super, jsou to jakoby charakterové oblouky, které ty postavy někam posouvají. A nechce se mi to právě, jak říkáš, škatulkovat, teď seš tohle, teď už seš po této situaci tohle.
Takže tohle moc neřeším, no. Na druhou stranu, jako já si myslím, že třeba moje osobně jako nejoblíbenější postava, která je, tak je jako z knížní, je Raistlin Meyer. To se trefil. Jo? Ten je naprosto dokonalej. No. Ale to je třeba zrovna postavu, který bych absolutně netypnul, co má za přesvědčení. Já si myslím, že on je takový jako neutral good prostě. Jako svým způsobem on je v tom kóru je furt dobrý. I když dělá všechny ty hyenizmy a prostě strašné věci. Mimochodem teda já tady teďka skočím, viděl jsi ten ruský muzikál? Neviděl. Neviděl, hele, úplně úžasná záležitost, když si někde pak pohledáš na internetu, a myslím, že se jmenuje Ruslan Gerasmenko, nebo když tak někde pošlu nějaký odkaz. Okay, to je to... Existuje ruský muzikál zpracování právě Raistlina a Karamuna a toho jejich Čas bratrství, Válka zatracených a to třetí. Četl jsi jakoby i tu originální knihu o tom zrodu jakoby Raistlina, že jak oni byli malí, ještě jako děti. Jo. No, ale tenhle muzikál jakoby zpracovává tohle, je teda v ruštině, ale je úžasný hudebně, úžasný zpracováním i herecky, jako fakt super. Ten mě natchnul, tak to okay. Mě pošlu odkaz. Tak to chci vidět. To je hodně wild, ty vole, jakože ruský muzikál. Ruský fantasy muzikál. Samo o sobě, a když do toho zapleteš fantasy, tak to je jako... Jako když jsem slyšel tohle srovnání, tak jako taky ve mě zatrnulo, ale a jako za mě vynikající. Kostýmově, herecky, dělali to nějaký nadšenci, fanoušci, nízkorozpočtově, ale vypiplali se s tím a hudebně to je super. Okay. A právě i ten příběh a ta postava toho Raistlina je hrozně zajímavá. Pak to táhne prostě celý příběh těch Dragonlands. A máme tady z chatu, že by lidi to zajímalo. Takže kdyby si dokonce to zkusil najít teďka během toho a hodil to do chatu, tak bys byl úplně výborný. A... Já nebo Maty. Já o tom nic nevím, to budeš muset udělat ty, řekl bych. A tady však můžeme udělat pětom... No, můžeme když jako udělat během toho, zkusíme dohledat nebo použijeme Laca, který v chatu je, má určitě dost času. Tak se může zkusit ruský... Mě potom taky výprt, víš. Raistlin Meyer. Já to ještě tak najdu v YouTubeku, aby to tam když tak mohli dát, ale já jsem našel dotaz, kolik toho viděl Gergon o koncině. Jo, to jsem to chtěl taky napsat, přesně. Do hry, kromě rozhovoru, který vedl s Lacem. O koncině předem, já jsem kdysi dávno natáčel právě s Lacem rozhovor pro PJ Craft. Tak tam jsme si o končině povídali, takže jsem měl jakoby hrubou představu jenom jakoby atmosféry. Moc informací jsem si nepamatoval. A před hrou mi Laco asi týden před tím, než jsem se připojil, poslal nějaký materiály, který jsem nastudoval. Ale nebyl to žádný jako hluboký lore nebo něco, co bych jako fakt šprtal. Spíš to byly takové všeobecné informace, které ta postava zná, který ví, takže jsem si je přečet jednou, dvakrát, abych jako věděl, jaký tam je feeling toho světa, jak vypadá to město, jaký tam jsou právě jestli království, císařství, jo, jak ty postavy, jaký tam je vztah těch Tenebranů, Arbořanů mezi sebou, aby když mi někdo řekne, že potkali jsme Enera, tak abych věděl, co to je zač. Jasně ne. Takže fakt jen takový hrubej ten a pak už jsem se nechal táhnout tou hrou a popisem PJ jenom. A je zvláštní, že vlastně ta kombinace Dragonborn Paladin je super v tom, že Dragonborni, jakoby drakorození jsou tenebřani, že oni pocházejí mezi společně s Enerama a s gnomama do té technické části. Těch do té technické frakce vlastně, že jo, takže oni že to je zajímavější, normálně že jako kdyby nekouzlí a udělat no. Jakoby z tenebřanskýho Dragonborna nábožnýho bojovníka jako paladina velmi jakoby arbořanskou věc je super kombinace, protože to taky ukazuje, jak moc už jsou asimilovaný tyhle ty dvě frakce mezi sebe, že jo. Protože takový to tvrdý jádro je pořád v té končině, což je to místo v horách, kde jsou schovaný eneři, takový to tvrdý jádro těch enerů, kde je to jakoby čistě technokratický, ale strašná spousta jakoby enerů a gnomů a dragonbornů už prostě žije na arboře a stávají se z nich vlastně arbořani trošku, no. Právě, no. Přišlo mi to zajímavé. Mně to právě přišlo taky jako zajímavá postava. Jen tak jako mimochodem hodil jsem do chatu Zoomu odkaz na ten muzikál. Jo, to bude muset asi Laca nebo někdo dát, protože jinak je to zabanuje, to už jsem zkoušel. Já to tam hodím. Nedávejte odkazy do chatu. Tak ho někdo prosím vás dejte, když tak na Twitch, ať si ho můžou, a výborně už tam je. Super. A právě přesně, mě ta postava zajímala, nebo přišla mě zajímavá právě tím, že takový vyvrhel ze všech stran, že řeší nějaký náboženství, což nikdo jiný neřeší, že to je Tenebřán, který řeší bohy Arbory, jo, a prostě takový půl na půl, fakt takový vyvrhel.
odevšad, no. Tak přišlo mi to zajímavé, že takovýho zkusit si zahrát. Trošku mě mrzí, že nebude mít asi víc prostoru si s tou postavou fakt vyhrát v rámci nějakého dalšího dobrodružství nebo něco. Ale teďka i ten prvek samotný, se kterým se dá pracovat, se kterým se dá jakoby budovat ten charakter, přestože ho diváci neznají, ale je cítit, že zatím nějaký je, zatím jeho chováním, tak to je bomba. Je tam prostě background, o který se dá opřít, kdykoliv se cokoliv řeší. Přesně tak. Takhle teďka, když bychom se trošku posunuli zase dál, posunout se dál, ale dáme se takovou intersection. Minule, okay. Když jsme měli naskočit do pauzy, tak možná lidi, co koukali na stream, Jesus. si možná všimli, že vlastně jsme, já jsem... Vím to, co jsem streamoval, tak jsem omylem vypnul zvuk, ne Zoomu, ale média toho a naopak jsem nechal slyšet jet Zoom a to médium, který měl jet pozadí, jsem nechal jako je stišený. Takže si diváci mohli vlastně chviličku poslechnout to, jaký nám vlastně dává Laco feedback. Kdy my vlastně pokaždý, když hrajem, tak my si každý uvědomujeme, že tady to samozřejmě není jenom jako pro nás, když samozřejmě myslím si, že by to mělo být a myslím si, že je hlavně pro nás, ale je to samozřejmě taky i pro vás, pro diváky. Ono je to pro nás, tohle to je totiž, my jsme o tom mluvili někdy předtím, mě baví ze všeho, co vlastně hraju, nejvíc právě tohleto, protože se tam hrozně učíme nějakou jakoby herní disciplínu. Protože víme, že když budeme hrát vyloženě jakože jenom pro sebe a budeme to hrát úplně tak, jak bychom hráli jakoby domácí hru, tak u toho budeme prostě chodit co půl hodiny na cigo, budeme prostě si u toho jakoby vařit večeře a nebudeme to moc jakoby řešit, ale to jakoby nejde, když to pouštíš do éteru, když to hraješ pro ostatní taky, který se na to mají koukat, tak musíš trošku dávat jakoby pozor na nějakou disciplínu a k tomu patří nejenom, že si neděláš každých 10 minut pauzy, že se prostě hráče neustále nepřekřikujou a takhle, ale i taky, že ta hra má nějakou flow a takhle. A já jsem zjistil, že my jsme se to totiž naučili, když hrajeme osobně, když jsme hráli v té polis a byli jsme všichni prostě na jednom místě, tak jsme se naučili si dávat slovo a poslouchat se navzájem a najednou to strašně jelo a bylo to strašně super a začalo mě to mega bavit, tato jakoby disciplína a tohleto roleplayové vyhrávání, kdy začne dialog a všichni ostatní dají na chvíli jakoby si pauzu a jsou sticha a poslouchají. Je to skvělý, je to hrozně jakoby divadelní, na což vlastně většina nás, co hrajeme krotitele, jak jsme zvyklí, protože se kolem toho pohybujeme. A je to super, akorát, že prostě ne vždycky to vyjde a pak se musíme jakoby sami sebe zatáhnout za řetěz a vrátit se do těchto kolejí. No. A je to hrozně těžký hrát přes internet, když na to nejsme zvyklí. Tak ono hlavně tady to, jak jste jako z televize, z divadla a tak dále, že? Tak tady to je něco, co normálně je vždycky. Že? Vy jste na to jako zvyklí asi. Já si myslím, že hlavně jako feedback je vždycky strašně důležitý. Ono zase vracíme se trošičku k tomu, že čas jako je třeba si uvědomit, že to je přece jedna společenská hra zase s více lidma, když jedna postava i v normálním hraní, který třeba běží že s lidma, který jako nikdy nestreamou nic takhle, hrajou to jenom u sebe doma, tak když tam jako je jedna postava, která prostě bere ten čas jako uměle na celou dobu vždycky na sebe, že jo, třeba, nebo tak jako tak si vždycky je dobrý o tom mluvit s těma lidma. A zlepšovat je jako hráče, já si myslím. No, takže... To je pravda, no, to je pravda. A taky čtení nějakého jako metatextu té hry, protože, a nemluvím o jakoby meta, jako když hraješ něco, co víš jako hráče, jako postava ne, ale nějaký metatext, jenom jakoby flow té hry, jenom to, že když Laca zahraje strážníka, který řekne, tudy cesta prostě nevede, tečka, nazdar a už mě nezajímáš, takže to je taky jakoby, hele bacha, tady to fakt jakoby nejde, už to neskoušej, už to tady 5 lidí nudí, jako. Na druhou stranu, myslím, že jsme z toho udělali úplně geniální jako moment, kdy jsme dostali... To uvidíme, hele, neříkej, nestahuj kalhoty, dokud nepřeskočíš brod, nebo jak to, prostě, hele, ještě tam jako nejsme. Máme jednoho hráče mrtvýho, nebo jednu postavu mrtvou, pravda. Jednu postavu na stromě zavřenou uvnitř, oddělenou od zbytku skupiny.
Kron tam někde obchází furt tu pevnost. A jednoho, Kron tam obchází pevnost, vůbec nemá ponětí, co se děje. A máme mezi sebou Dragonborna, který vyznává bohyni vzdoru. A tam bych si taky nebyl úplně jistý, jak růžový to s ním jakoby bude, víš? Já bych moc jakoby nemluvil o tom, jak to bylo geniální tohle. Ale zase máme záložní tělo, kdyby se něco podělalo. Kdyby nás třeba někdo zastavil, že chce jako nám sebrat mrtvolu, tak mu můžeme dát tu druhou. Tvojí. A tu originální. Kdy, jasně, kdyby, když, jo, to je pravda. Když někdo přijde a řekne, hele, dejte mi mrtvolu, tak my mu můžeme dát jakoby jinou, než tu, co máme doručit a jsme v suchu, že jo? Úplně v suchu. Ne, kdyby šel někdo na to místo třeba se stejným cílem, než nás náhodou potká na ulici, že jo? Ale kdyby tam šel se stejným cílem a chtěl nám sebrat to, co máme doručit, tak mu můžeme dát ten druhý balík, no. Jo, takhle. Jsou všichni v jedné tašce. Všichni tři jsou teď v jedné tašce, tak ne, jakby... Dva jenom, jo, pravda, vy jste tam ještě nedali toho vraha. To je pravda. A nebo můžete používat ty mrtvole jako decoy, když vás bude někdo honit, tak vysypete rychle mrtvolu z tašky. Abyste se běhli na ní. Ještě ideálně tam udělat nějakou iluzi, která jako udělá, že ta... Zase někdo spadnul, vypadá, že je živý, aby ho jako šli chytit místo vás, že? Myslím, že když vysypeš z příruční tašky celou mrtvolu, takže to stačí, jako. A nebo ještě někde v těch, nějakých těch počítačových hrách, jako byli komandos, tak tam se vždycky mohli zabít vojáka, někde ho položit a přilákat na něj strážný, jako návnadu. Tak můžeme používat tělo. Můžeme používat návnadu. Jo, jasně, no. Tak jasně, jaký fajn, to chci vidět. Hele, já ještě abych jenom udržel to na tý otěž, s kterým jsme se bavili. Jaký ty vlastně, Gagones, ty máš zkušenosti? Protože jako pán jeskyně, když asi určitě jsi měl už za sebou hodně skupin, který jako hráčů, nějaký hráči, který hráli takhle, nějaký hráči, který hráli takhle, máš jako s tím nějak zkušenost, že třeba mluví s těma hráčema jako pán jeskyně, nebo jak ty to máš? Jako myslíš po hře? Jakoby co se týče toho jejich hraní třeba, no po hře. Nebo jako takhle. Ne tak často asi, jak by bylo dobrý, nebo jak bych měl. ale v podstatě vždycky, když se nám skončí hra, tak ještě chvíli posedíme, pokecáme, jako hlavně, jestli je to bavilo, jestli si to užili, jestli někdo neměl nějaký problém. A pak si popovídáme, pokud nějaký problém nastane. Stalo se mi to teďka, naprosto úžasný zážitek, teda musím říct. Takže se o něj podělím. máme většinou v družině postavu, která prostě hraje takovýho vysírače těch ostatních. Nějaký prostě namachrovaný blbec, co prostě chce se s každým hnedka rvát, každý ho hnedka zabít a takovýhle. Každý s tím má asi nějaký zkušenosti. A není to první postava, kterou jsem v družině takovouhle měl. A občas to jakoby právě zasahovalo i do konfliktu mezi hráčema. Ne u tyhle, ale v minulosti u jiný družiny, že prostě už začal ten člověk ty ostatní vysírat trošku, protože prostě oni chtěli hrát nějakou diplomacii, chtěli se tam nějak dostat jiným způsobem. Moc nejde, když všechny chce zabít. Zautočil na strážný prostě okamžitě, že jo. A teďka takovou postavu máme v družině taky. A tak právě ve chvíli, jako jsem se bál, že začnou vznikat konflikty, tak jsem si řekl, že si s tím hráčem popovídám. Ale nakonec jsem se rozhodl, že si nepopovídám jenom s tím hráčem, že to nadhodím v družině, co si o tom myslejí ostatní. Že prostě tam máme postavu, která automaticky do všech jde, na všechny útočí, všechny nenávidí, každý ho chce zabít. A čekal jsem jako, že tam bude nějaký rozkol a za prvý mě hrozně mile překvapili hráči, protože se postavili za tu postavu. Mm-hmm. Řekli, hele, takováhle prostě je v družině, takovýho jsme ho přijali do družiny, musíme si s ním poradit herně. To je super. Nebudeme řešit mimo herně, že ten hráč to má hrát jinak, je to součást družiny a budeme to tak hrát, musíme se s ním prostě vyrovnat. To byla jedna skvělá věc. A druhá věc byla skvělá, že přišel ten hráč sám, s tím, že chápe, že to může být někdy komplikace, a sám si vymyslel herní předmět, který zmírní tuhle jeho agresivitu. A sám, mě spadla webkamera. Pohodě. To byl hodně artový pád, ale... Jedině na webkameru. Se prolínají ty framey. Jo, mi pes zakopnul o kabel. A takže sám hráč vymyslel herní předmět, který zmírní jeho agresivitu, což jsem jako PJ uvítal. Sám nahodil jakoby nějaký takový vedlejší questík, že vlastně hnedka další sezení družina scháněla tenhle předmět, aby ho na něj mohli používat. A rovnou, aby to nebylo tak jednoduchý, tak on hraje agresivního barbara, tak jsem jim to zase zkomplikoval tím, že ten předmět ve chvíli, kdy ho na něj použijou, tak on sice začne jednat normálně, inteligentně,
začne se prostě bavit na nějaký rozumný úrovni, takže ho můžou sebou vzít do společnosti, dejme tomu. Ale zároveň to trvá hodinu, nejde to zrušit a během tyhle hodiny on jako barbar není schopný používat svoji schopnost vztek zuřivost. Tak to je super. Takže oni vždycky musí přemýšlet, použijem to na něj, ale riskujem, že když se strhne bitka, tak ho máme prostě slabšího. A nebo to na něj nepoužijem, risknem, že někoho naštve, ale máme jistotu, že když se strhne bitka, tak on bude moct používat zuřivost. Skvělý. To jako musím říct, že to zní jako úplně úžasná skupina hráčů, jako to zní fakt jako super. Jo, je to fakt dokonalý, sám jsem z toho byl nadšený, překvapený, přišli s těmahle nápadama sami hráči a já jsem byl fakt jako happy. A jakoby, ještě ne konflikt, ale možnost budoucího konfliktu jsme vyřešili naprosto mírumilovně skvěle a líp, než bych si jako dokázal vůbec vymyslet. Takže bomba. Co máte, ty jsi měl už s tím nějakou takovouhle zkušenost? Jako, protože ty už speeduješ taky docela dost, že jo? Hele, měl, ale byla to jenom one-shotová věc a byl to hráč, který moc to jakoby neřešil a který to tak měl jakože a ten tam došlo k takovému trošku malému nedorozumění, on si myslel, že když ta jeho postava umře, takže hned přijde jakoby s novou, on chtěl upravit tu postavu, kterou měl a jakoby vyměnit ji za novou a tak začal hrozně valit do hráčů, vyvolal konflikt, nechal se zabít a pak řekl, že se tam jakoby objeví nová a DM mu řekl, no neobjeví, až smůlu příště. To bral jako nějaký vovko, ne? Postava ti umřela a jestli chceš novou, tak prostě příště, jako v příštím hraní. Ono to byla nevyloženě one shot, ale krátká jako kampaň. A tam to byl jakoby problém, ale tam ten problém spíš byl, že ten hráč na to jako kašlal a tam s tím vlastně nic neuděláš. Jak ten hráč není jako sebereflektivní, tak s tím těžko hneš, no. Očekávám, že se něco takového, co popisuje Gergon, stane teď, protože plánuju DMovat Strádovo prokletí, jenom jako soukromou hru a Laca bude hráč v této kampani. A on má takovej zvyk dělat si postavy, který hážu do všeho vidle. Házet si mincí na rozhodnutí, aby to nemusel dělat sám a takovýhle věci. A vymyslel tam postavu, kterou si už od začátku říkám, tyjo, to bude strašně náročný, aby se nepozabíjali mezi sebou ty postavy. Tak ještě uvidíme, no. Ještě bych varoval, aby s tím ten hráč byl smířený. Protože někdo, koho baví hrát takovouhle postavu, tak ho jakoby takhle omezovat a blokovat v podstatě v jeho hraní, může být problém. Jo, mě třeba se hrozně osvědčilo, že tenhle hráč ho to baví a on to zvládne zahrát skvěle. Jo, on fakt hraje agresivního barbara, ve chvíli řekne, používáme na tebe tohle, tak on najednou roztaje a mluví úplně jinak. Ježíš, to je krásná hudba, tu si půjdu poslechnout. A prostě přecvakne do jiný role, což je bomba. Ale brzdí takhle hráče, který tohle neumí a nechce. Tam by mohl být problém zase jiný, no. To já vůbec neplánuji, jakože brzdit nebo takhle, to vůbec ne. A jako vím, že lidi, kteří v té skupině jsou, takže jsou dostatečně zkušený hráči na to, aby zvládli jakoukoliv situaci prostě v roleplay. Protože vím, totiž co si myslím, že je ten rozdíl, že to není nějaká frustrace, která se dostane do té hry, že ten člověk nehraje agresivní postavu, protože si potřebuje vybít vztek, protože potřebuje mít prostě nějakého brutaláka, který všechno jako zmlátí, protože má nějaký jako problém sám a že je to fakt jakoby roleplay. V tu chvíli je to zvládnutelný, v tu chvíli se ty lidi dokážou dohodnout. No jasně, no. A zažil jsem ten komplex, zažil jsem, když to jakoby nejde, protože to vychází z hráče. A to jako nemusí být ani tím, že má jako problémy, ale třeba nechce hrát. Jako já jsem taky takhle měl prostě jednoho člověka, který prostě nechtěl hrát, jako hrál to kvůli těm, že ostatní všichni chtěli hrát, ale pak to nakonec všem ostatním zkazil, protože, jo, což bylo jako trošku jako hloupý. Ale to jako zase tak někdy prostě stane. Koukám toho, že v chatu tam píše někdo, že to je boží, že to taky použije a tak podobně. Tak no, to je Laca, no. Chci varovat víc lidí, kdyby to použili, samozřejmě to klidně použijte, ale nepoužívejte to jako prostředek, abyste hráčům zabránili dělat něco, co se vám jako PJ nelíbí. Jo, není to denucovací prostředek ze strany PJ, je to fakt něco, s čím u mě přišli hráči a funguje to. Ale nepoužíval bych to moc často a moc násilně. Radši musí být se vším OK. A to se týká i žánrů, ale třeba. Jakože nepouštět se do žádných hororovek, když hráči dopředu nevědí, že to přijde a nejsou s tím v pohodě. Taky mám prostě hráče, který měl problém. Jakože hráli jsme hororovku a měl jsem hráče, který potom měl jakoby problém s tím, že to bylo hodně na něj, i přesto, že to věděl. Což protože hráč, když zvlášť při osobním hraní, tak je hodně vžitej do toho děje, zvlášť v žánrech, jako jsou horory,
a tyhle podobné věci. Takže vždycky všechno, co se děje, musí DM vědět, že jsou s tím hráči v pohodě. Hrozně nebezpečný pouštět se do věcí, které jsou jako experimentální i pro hráče. Tak, to by bylo tak nějak ta vyjádření, té pauze, nebo ne vyjádření, ale abyste věděli, že to normálně, možná se to jako vyplatí třeba dělat ty v sešnech, který báte doma. Jo, to jsme, ano, to, tak jsme pěkně zakecali. To tak. Já úplně jinam. Přesně to jsem myslel. Tak, já se zase vrátím teda už k samotnému hraní těch našich postav. Přece jenom hráli HS nějakou chviličku, viděli jsme Darkana, který docela se zmohl postavy, která jde všechno vyřešit. Jaký má Darkan zatím teda představu o naší skupině, našich hráčích, jsou to docela... Přece jenom si přišel mezi nás a my už nějakou... To je dobrá otázka. Nějakou jako, my už mezi sebou nějakou chemii máme, že jo? A ty se teďka přišel jako a máš takový jako outsider. A mě by i zajímalo, jak se to liší. Co si o tom myslíš ty a co si o tom myslí Darkan? Přesně, ideální. Tyjo, to je otázka, jako nejsem připravený, já si Já začnu z pohledu hráče. Z pohledu hráče za prvý jsem nadšený z ostatních hráčů. Pak se mi líbí, jak tato skupina funguje a hraje. Jo, což dokonce si myslím, že je... jak to říct. Já když jsem předtím, já nejsem moc velký fanoušek koukání na streamy. Jo, nekoukal jsem na Critical Role, nebo nekoukal jsem ani na Krotitele draku, když jste je předtím hráli, přiznávám. Teďka mě půlka lidí vypne. Jo, nekoukal jsem, občas jsem jako když Lace něco sdílel, tak jsem to třeba jako proklikal, že jsem se kouknul o co jde, nebo jak to vypadá. To zase jako jo. A byla to pro mě prostě skupina cizích lidí, nějakých obličej, co tam mluví a prostě hrajou dračák. Jo, nic super. Nebo ne nic super, ale nic jako co bych fakt chtěl 2-3 hodiny sledovat. Ale když jsem jakoby hrál s váma a poznal jsem ty lidi a ty hráče jakoby osobně, tak jsem fakt nadšený, je to jakoby dobrá parta lidí, se kterýma se třeba i rád sejdu, posedíme, pokecáme, jo, budu rád, nebo jsem rád, že jsem je poznal. Takže za tohle je fakt super. Co se týká pohled hráče na družinu, tak se mi líbí, že je různorodá. Že to není prostě parta 4 kouzelníků, že tam jsou rozdílný, nejen rozdílný klasy a rasy, ale že tam jsou i rozdílný povahy těch postav. Že každý k problémům přistupuje jiným způsobem, to znamená, že se každá věc řeší trošku jinak, což je bomba. Občas to vede teda k tomu, že se 10 minut řeší barva kabelky, protože to každý řeší z jiného pohledu, ale myslím, že to je bomba, že to není o tom, přišla by mě nudná družina, kde by byli 4 borci a každý by chtěl všechno řešit násilím. Všechno by se strhlo v bitku, vymlátilo se to a šlo se dál. A nebo by se furt všechno snažilo vyřešit nějak boklíkou, nikdo by nechtěl s nikým bojovat. Takhle jak to je různorodý, tak je to super. Takže družina za mě taky zajímavá. A z pohledu Darkana, ten ještě neměl v podstatě možnost je moc poznat. On je s nima tak zhruba jako hodinu, kde k němu přišli úplně cizí lidi a po chvíli se vlastně rozdělili. Takže s takovým Iliou asi prohodil asi 4 věty a pak mu umřel. Jo, Krona jako taky poznal spíš jako takovýho mlčenlivýho, zadumanýho. Kron o sobě nedává moc vědět, to je pravda, no. Tak on je takový prostě barbar z... Víš... Já mám představu takový jako ten klidný, tichý. Má nějaký jako představu, za čím jde, pokud jako mu nikdo jako to nebere, tak jako se vším je v pohodě. Takže já si myslím, že na druhou stranu to v té skupině je docela potřeba, protože vy jste šílený jako zbytek sami o sobě, takže já si myslím, že já tam to jako budu... Klidne, jako... Je to takový falling down vibe, jakože mám trošku strach z toho, že jak začne rageovat, že to bude o to brutální. Je to ten jakoby kliděs, který si to nastřádá a pak bouchne a ty jsou nejstrašidelnější, jako víš. No, jsou takový věci, který ho hodně nasilí, takže... Ale ne, jako já jsem právě chtěl to udělat trošičku jinak. Jo, já jsem to chtěl udělat, nechtěl jsem z něho udělat takový toho klasického barbara, který přesně jako všechno řeší jenom tou sílou prostě, to mi přijde. Že je to jako ohraný a za druhý třeba... Je to v pohodě na barbara, jakože no. Bobs zná několik barbarů, který byly kolem vegany, že jo, v její backstorce, to asi probereme hned v druhé kampani potom. Mm-hmm.
A jakože Kron je fakt úplně v pohodě. No jasně. Nejvíc vyčilenej týpek prostě. No jako já jsem právě takhle jsem ho chtěl hrát, no. Hlavně jako i z toho důvodu, že je to prostě pro ně jako víc zajímavý, no, než dát jenom jako... Prostě a co si Darkan myslí o Fofej? To je jako zdaleka nejdivnější člověk v naší skupině. S tou se nedokážu já porovnat ani jako, nebo popasovat nějak ani jako hráč, natož jako postava, nebo víš. Mě jako hráči přijde zajímavá, jako Darkan jsem neměl moc možností poznat. My jsme si v podstatě pokecali jenom chvíli o tom přístupu k těm bohům a přijde mě prostě taková zasněná přírodní víla, která prostě jakoby je trošku se vznáší někde jinde, přemýšlí trochu jinak. Ale pro Darkana jako paladina nábožensky založenýho to je ne nezajímavá postava, ale že si toho s ní třeba nemá tolik co říct. Jasně no. Jo, Darkan je prostě paladin uctívající bohy a někdo, kdo nad tím tolik nepřemýšlí a je prostě v takovém svém přírodním světě. Je sice trošku zmatenej, proč takováhle přírodní bytost, dejme tomu, se pohybuje v tomhletom železném městě. Ale tak to, za to zase asi můžou okolnosti, které jsem přivedli a to jako Darkan netuším. To mi nikdo ještě proč. Právě no. To my, jako to, my jsme, že reálně jsme tři sešny, že začali v tom městě, takže. No. Ale něco, jako mě se strašně líbilo, ten moment v té hospodě, kdy byste si vlastně sedli ve třech, že jo, ještě si lijou, a povídali jste si právě o těch bozích, že to je to semí, jako ta příroda, ty bohové a tak dále. Že mi přišlo, že já tady ty momenty jako mám strašně rád, jo, protože to zbližuje doopravdy ty postavy. Já že taky. Pak jako jo, ty postavy mají prostě mít k sobě vztah, protože o něčem se spolu bavili, něco spolu zažili a všechno tady to jako se nabaluje. A ukážeš, jaká ta postava je, aniž by si musel vzít nějaký jakoby, kus času pro sebe, jenom abys to ukázal. Jenom jakoby, jenom kvůli tomu, abys to ukázal. Přesně tak, no. Mně se hrozně líbí, to dělají taky moji hráči, já tady nechci furt chválit. Ale máš dobrý hráče. Spíš inspirovat ostatní hráči, co to sledují, že to můžou taky dělat. Mně se hrozně líbí, že mě, když se rozdělí družina, a to se stává běžně všem, tak já třeba, já tam mám 5 lidí. A 3 třeba jdou něco řešit a já to řeším s nima jako PJ a 2 mi zůstávají stranou a normálně se mi stává, že ty 2 si spolu povídají jako postavy. Fakt třeba 4 hodiny si mezi sebou řešejí roleplayově něco mezi sebou jako postavy. Klidně, oni jsou schopni si tam sami odehrát nějaký vedlejší questík, jo? Jako postavy. Já jenom jako lehce reaguju, co tam je nebo není a pak jim to třeba jenom odsouhlasím nebo jim tam doplním nějakou informaci, co potřebujou. Ale fakt jsou schopni 4 hodiny ve svých postavách se bavit. Nebaví se jako hráči o tom, kdo včera vyhrál fotbal nebo něco takového, ale fakt jedou v postavách tyhle ty rozhovory a je to super. Jo. Tohle se moji hráči taky naučili, ať jsou to teda nováčci úplný, ale to přišlo v jeden iniciační moment, kdy jsme si mimo hru řekli, že se jenom jako pobavíme jako postavy, že jsme seděli prostě někde a popíjeli a řekli jsme si, že nám jakoby chybí ty postavy, ale že zrovna nehrajem, takže jenom jakoby budeme ty postavy a jenom si vyroleplayujeme, že sedíme v hospodě a budeme se bavit skrz ty postavy. A bylo to skvělý a od té doby přesně tyhle ty momenty hledají, protože to byl ten moment, kdy jakoby pochopili, že tohle je ten roleplay, tohle to znamená, tohle to je a to je to zábavný na tom. Je to to, co definuje tu postavu, co vytváří vztahy mezi těma postavama. Skvělý. Tohle je skvělý nápad. Tohle zase asi ukradnu já. To zní jako boží, no. To je fakt super. Tohle je dobrý. Já třeba my jsme tady to dělali i podobně, že na jedný sešně, myslím, s Maty s tebou jsem to dělal. Když jsme hráli takový ten Star Wars, pamatuješ si to? Když jsme šli, kdy já jsem byl... V Ledenicích? Jo, kdy já jsem byl, jo, že nějak jako omráčenej. A přesně, aha, když tady to jako, já si myslím, že to přesně dává tam pozadí pro ty hráče, pro ty postavy a dělá to jenom lepší, no, doporučuji. Nebudeme skutečně tady si povídat o tom, alebo to kluk. Byl jsem zmrzačený a Matis, myslím, že to byl Matis, jsem mě šel, ty jsi hrál tu kouličku jedovskou, ne? Ne, kouličku hrála Flowey, já jsem byl ten Tvilek. Jo, tak to jste nebyl ty. Hrozně rychle sklouznul na Darkseid. Jo, to jste nebyl, tam byl někdo hrál, že tu Jodarasu a on se tam o něž přišel starat, protože já jsem byl vyhozený za... Ne, tak to byl Kuba. To byl podle mě Kuba. Jo, já jsem byl vyhozený za veře, protože jsem byl omráčený a nemohl jsem být s nima, že jo. Takže on pak za mnou šel postava a jsi v pohodě a začali jsme se prostě bavit to a bylo to úplně boží. Super. Yes. Ne, Kuba to ale DMoval tohleto, on desky dělal Star Wars věci. Jo, já už se nepamatuju. Já vím, že nedohrám hlas tu postavu, bylo to cool. Doporučuju, přesně. Ale to se týče toho piva, tak to si myslím, že je úplně úžasný.
Jako já si myslím, že jakmile, jasný, D&Dčko je super. Pokud jako nehrajete, jako pokud nerolplayete, tak furt prostě máte tam ten combat systém, máte tam ten svět, který vám PJ připravuje a tak dále. Ale jakmile tomu člověk dá ten roleplay, tak si myslím, že to je 10x, jako 1000x lepší. Úplně jiný level. Já mám pocit, že to je, pro mě je to ta pointa. No. Jakože zahrát si tu postavu, protože když si můžeš za postavu zabojovat, je to fajn, ale to můžeš udělat jakoby v Gloomhavenu taky. Hmm. Ale ta osobnost té postavy, kterou si můžeš vyzkoušet, jako věc, kterou chceš bejt, jak se chceš zkusit, jak by ses mohl prostě chovat, nějakou povahu, která nejseš ty, ale můžeš si vyzkoušet, tak to je jakoby terapie pro tebe přece hrozná. Jako já si myslím, že na druhou stranu jako třeba pro hodně lidí, což jako my většinou nerdové jsme, který jako mají problémy se socializovat a tak dále, tak je to úplně ideální, jak se naučit sociální interakce. Takže i starý z toho důvodu. Proto já miloval toho Iliu tolik, protože jsem vždycky dělal postavy a proto chtěli taky vždycky jakoby umřít, nebo neměl jsem problém s tím, že ty postavy umřou. Protože jsem vždycky dělal hrozný hustáky, abych byl co nejhustší. A vlastně Ilia není úplně první, ale jedna z prvních postav, který jsem dělal, jsem si řekl, brzdi trošku, pojď se vyzkoušet, jaký to je, když jsi takový jakoby nímant a začal mě to hrozně bavit. A Ilia byl první, kdo byl fakt jakoby, který se styděl, byl hrozně jako zranitelný, opravdu se jakoby bál věcí, byl opravdu takovej jako blbísek akorát a zjistil jsem, že mě to hrozně baví, protože je to osvobozující. To, co má člověk pocit, že nemůže být jakoby doopravdy, že pořád potřebuje vystupovat nějakým způsobem, aby ho jakoby ostatní brali, tak do toho D&Dčka může přijít a zahrát si prostě toho největšího Niemanda a není to, ne, jakoby, nevrátí se mu to tím, že ostatního ho za to nějakým způsobem potrestají, budou se nad něj povyšovat nebo takhle. Ne, je to jako bez problémů, bez odezvy, že jo. Je to jakoby safe space. Terapie D&Dčkem. Slyšel jsi tady od Matyáše, rozjíždíme od příštího roku 2021 terapeutický kurz, takže ano. Nezapomeňte se přihlásit. Ne, ale ne, já s tím souhlasím úplně opravdě, jako se všem, co jsi řekl. Když si dělám srandu, když si dělám srandu. Pravidla jsou až buchy, kde je třeba pro mě. Mě úplně jedno, co hrajeme systém. Pro mě na prvním místě jsou lidi. No jasně, ano, přesně. Na druhém místě roleplay. Na třetím místě možná herní systém. A pak až jdou nějaké jakoby další věci, nějaké zkušenosti, postoje, takové věci. Ale my jsme třeba zažili, že jsme byli, nevím, s táborem na nějaký celodenní túře nebo něco. A my jsme s kámošem hráli jenom za chůze. Jenom ve dvou, žádná kostka, žádná... To je ten originál klasika, jo. Jenom prostě jako já jsem dělal PJ, jsem mu pral příběh a on hrál postavu a říkal mi, co dělá. A vydržel nám to prostě 8 hodin bez problémů prostě hrát. No my jsme takhle se Segrou strávili celý dětství. Jo, já taky no, vždycky. Jako ve škole, ve školce, vždycky takhle jsem hrál jedničku originálně, no. Školy v přírodě vždycky procházky byly jenom jako, chci se se mnou držet za ručičku, ne, my tady teďka hrajeme tohle a... Yeah. Já jsem byl tu, my jsme hráli... Já jsem teď Spider-Man. Jo. A my jsme hráli jako Star Warsy, Spider-Mana, Heroesy, prostě úplně... Whatever. Jo, bylo to boží. Jo. Neměnil bych. No a co teda vlastně, Gergone, ty jsi říkal, že tady to byla tvoje první postava po nějakých 10 letech, ne? Jako, že reálně si vždycky už PJoval jenom. No, nechybí jako ti to někdy? Hele, já jako teďka, já už jsem někde říkal, mě ty postavy natolik chyběly, že teďka když DMuju, tak jsem si vytvořil svoji postavu, která jakoby jde s družinou. A je to pro mě jako zajímavý, že získávám XP za souboje, za splněný úkoly, že jako tam s ním jsem pomáhám, takže vždycky stoupám na vyšší úrovně. Užívám si výběr nových kouzel, užívám si prostě budování ty postavy a potom její aplikaci ve hře a trošku to zdržuje jako PJ, když u toho musím řešit jakoby zároveň CPčka, zároveň jakoby příběh dobrodružství a ještě svoji postavu, ale udělal jsem to schválně, jsem chtěl víc proniknout do tvorby postav, těch jedičků v pravidlech, takže proto jsem si tuhle vytvářel, chtěl jsem poznat nějaký nový povolání. A teďka jsem došel k takovému prozření, bych řekl, že jsem právě přemýšlel, kdy už to začalo být hrozně na hraně, že už nestíhám jakoby korigovat svoji postavu a celkově PJ jako takovýho. A tak jsem přemýšlel, co s tím, že ji prostě asi zahodím, nebudu vytvářet, pokud umřela, nebo pokud bych dohrál ten její příběh. A v tu chvíli mě došlo, že já jsem to dělal blbě.
Že já jsem jakoby PJ k těm postavám a CPčkům přistupoval jako k CPčkům. Jo, že jsi nehrál s tím. Včera večer mě došlo, že když já k těm cizím postavám budu přistupovat jako ke svým postavám, kdy budu ty CPčka budovat, jako by to byla moje postava, za kterou hraju, takže ta hra bude mnohem živější, že já si užiju mnohem víc povolání, mnohem víc postav a budu se v nich vyznat stejně, jako kdybych si je tvořil od první úrovně. Že jim třeba nevytáhnu z bestiáře nebo z připraveného dobrodružství nějakého záporáka, ale kouknu se, co má za povolání, projdu si všechny jeho kouzla, třeba nějaký vyměním za jiný, který bych já jako postava chtěl mít místo něj. Jo, a prostě přistupovat ke všem cizím postavám ve hře z pohledu PJ, jako by to byly moje naházené postavy. Jo, to je super přístup, já jsem, jo, já to dělám taky. Já mám dokonce i normálně charakter sheety na všechny svoje vileny jako DM. A vlastně ve chvíli, kdy dojde na jakoby boss fight, tak jeden z prvních boss fightů, který jsem kdy dělal, tak byl vlastně proti členovi skupiny, protože jeden hráč, my jsme rozehráli tu kampaň a jeden hráč si asi na třetím levelu někdy, možná ještě něco málo dřív, chtěl vyměnit postavu, protože hrál poprvý, vzal si Warlocka, zjistil, že ho to nebaví a protože našli divokýho psa, ochočili si ho. A on zjistil, že ta komunikace s těma zvířatama ho baví natolik, že by chtěl být jakoby Beastmaster Ranger, že by si chtěl vzít postavu, která je založena na tom, že má to zvířátko. A tak se vyměnil postavu, a zahráli jsme to tak, že ten Warlock jakoby zmizel, že ho unesl jeho jakoby patron. A oni potom zpětně se dozvěděli, že ten patron ho unesl, protože ho ta postava jakoby neposlouchala. Takže ten patron ho vybrainwashoval a poslal do města ničit, jenom aby si aspoň užil ten chaos, který ta postava dokáže vyrobit. Když už ho neposlouchá jemu k ničemu, tak z něj udělá robota, pošle ho do města ničit. A strážní ho zahnali do nějaký věže a ty hráči se s tím měli vypořádat sami, protože oni jim řekli, hele, je to váš kámoš, běžte si to vyřídit. A on ho nalevloval, ten jeho patron, takže to byl vlastně boss fight, ale použil jsem jeho sheet, který jsem jenom volevloval, třeba o 3 levely, aby to bylo vyrovnaný. A hrozně mě to bavilo a zvyknul jsem si od té doby právě, i když třeba používám monstra jako bossy, tak za všechno postavit nějakého člověka. Že vlastně jakýkoliv je velký arc, jakýkoliv velký problém, tak ten definitivní boss je vždycky jakoby vlastně hratelný charakter a ne nějaký monstrum nebo nějaký ďábel nebo takhle. A vlastně většinou v těch mých jakoby one-shotech a kampaních většinou si největší problémy dělají lidi sami. Všechno to je ostatní jako je v takový jakýsi jakoby rovnováze, že jo, prostě démoni s devilama jakoby bojujou v té nekonečné válce, ale má to nějaký jakoby balanc a všechno, co vyhodí ten balanc, tak je vždycky vlastně člověk, že jo? Nebo bejvá. Jako u těch hlavních bossů určitě, no. Já jsem to teďka začal jakoby aplikovat na všechny důležitější postavy, že si s nima fakt chci takhle jako vyhrát si je vypiplat. A chystám jeden díl PJ Craftu, který bude mít asi nazvaný nějaký ultimátní tažení, že jsem se rozhodl, že se chci podělit s divákama o tom, jak teďka funguju s taženíma, kdy na sebe navazuju ty předpřipravené dobrodružství. Ale co se mi hrozně líbí a co prozradím už teďka, tak já chystám, že vlastně ty postavy moje, ta moje družina, až se dostanu na 20. level, tak jakoby uzavřeme ten jejich příběh. Oni všichni mají nějaký svoje jakoby menší cíle, tak ty budou uzavřený. A vytvoříme si vlastně družinu nových postav zase od prvního levelu. Jo? Ale tyhle jejich vytvořené postavy tam v tom světě zůstanou a stanou se z nich ty hlavní CPčka dalších dobrodružství. Ať už si je najmou jako novou družinu, anebo se z některých stanou záporáci. To znamená, že ta družina třeba na 10. levelu narazí na záporáka, který bude jejich postava z minulý družiny. Na 20. levelu, kterou oni znají, oni vědí přesně její motiv, oni znají její charakter. A ještě to dotáhneme tak daleko, že v tu chvíli se s ním setkají, tak za něj bude hrát ten hráč, který ho hrál tenkrát. To je hustý. Ve finálním souboji. Tak on prostě bude hrát za toho hlavního záporáka, že to je jeho postava, kterou si předtím vytvořil. Ty s tím hodně vyhráváš, co? To je jako doporučuji, říká PJ Craft na YouTube, to najdou lidi, jo? Je to tak? Jo. Okay. To je boží, tak jestli takovýhle nápadů tam máš aspoň jako pár, tak to je zlatý důl, to se jděte podívat. Naprosto, je to naprostý zlatý důl a i Laca nebo Nightbot myslím, že házejí odkazy do chatu, takže si tam určitě podívejte, je to super. Jo, někdo tam hází, ale PJ Craft najdete, nebo jako já doporučuji sledovat, teďka to asi nechci dělat reklamu, ale sledovat i Facebook a Instagram,
protože já jsem takový dost zmatený a nemám to nějak konzistentní, takže některé informace se objeví tam, některé se objeví tam. Ale jako koho tohle zajímá, tak ten PJ Craft je takový základ, kde se nakonec... PJ Craft má Instagram? Inferno jakoby má Instagram. Jo, Inferno má Instagram, jasně, no. jasně. Takže tam jako sázím pak nějaký fotky z nějakých příprav právě třeba PJ Craftu nebo ze zákulisí a tak podobně, no. Já tam připojím draket, jo. Tak jo, já bych teda ještě jednou chtěl zase zmínit pro všechny diváky, co tady jste, co na nás koukáte, pokud na nás koukáte z YouTube, tak samozřejmě nemůžete, ale pro ty, co jsou tady na Twitchi, pokud máte ještě nějaký dotazy, tak to házejte do chatu, budete mít poslední chvíli, protože my to za chviličku budeme balit, tak nezapomeňte, máte ještě poslední šanci. Určitě pište! Ale my teda samozřejmě nekončíme okamžitě, to bychom nemohli udělat. Maty, ty jsi říkal, že nám teda o svý postavě neřekneš nic, chápu to správně. Hele, já jsem, mám pocit, o ní řekl už docela dost, nechte si taky něco ne, potom, já mám jenom mimochodem, já už jsem si udělal vizualizaci a hrozně to pomáhá, doporučuju mimochodem, já jsem, to je aplikace, která je jakoby na mobil a je to normálně Dress Up Doll v podstatě a je to dělaný na D&Dčko, jakoby pixelový vizualizace postav. Mm-hmm. Já tam mám vlastně v odbobce všechny další postavy, včetně prostě... Jakože ty si to tam jako nahážeš, jo? Je to, jo, jmenuje se to Reroll, je to super a mám už tam vyrobenou vizualizaci té postavy. Okay. A hodně mi to pomohlo si tu postavu nějakým způsobem jako představit. A je to vlastně, očkej, já neukážu přímo Teodora, ale třeba Ilja vypadá takhle, jestli to uvidíte nějak. Je to asi možná otočený, ale je to jakoby docela, i ten klíč tam má ten hazák a takhle, je to fakt jako docela hustý. To má za dobrou grafiku, teda musím říct, jakože to vypadá. Je to super, je to jakoby pixel jenom, takže je to jakoby jednoduchý. Mm-hmm. A furt to jakoby rozjíždějí a přidávají nový a nový věci a takhle, já jsem to právě kdysi jakoby backoval. A jo, hodím link, to je docela dobrý nápad, co mi teď píše, link na tu apku. A tak asi chvíli povídete, já to najdu. Určitě. Jo, já tady koukám na otázku v chatu, jaký má Gergon celkový názor na končinu. Povídej. To by mě taky zajímalo. No, tady vás asi nepotěším. ne, nebudu kritický. Ne, naopak. Buď kritický. Naopak, buď kritický. Ale z pochvaly se nezlepšíme. Ne, o to nejde, spíš já jsem prostě zarytej fanoušek klasického epického fantasy. Jo, takže končina pro mě prostě není natolik lákavá, abych se třeba rozhodl, jo, se svojí družinou budeme hrát končině. Ale rozhodně je to zajímavý svět, zajímavě stvořený pro každého, kdo má prostě rád ten steampunk a tenhle styl, tak si myslím, že je skvělej. A baví mě v něm hrát. Baví mě tuhle postavu prostě na pár sezení se do něj ponořit, užít si zase trošku jiný feeling, než na který jsem zvyklý, to rozhodně. Ale těžko u mě překoná klasický Forgotten Realms a podobné věci. No, já jsem v tomhle prostě, nechci říct oldschoolovej, ale kovanej, mám to nejradši, nejvíc mi to sedí, i knížky, i filmy. Takže světy taky jako volím tyhle klasický fantasy. Ale jako končina, jo. Není tam nic, co by mě vyloženě zklamalo, nebavilo nebo otrávilo, je tam několik nápadů, který mě nadchly. Líbí se mi třeba systém ty knihovny, jakoby ty jiný dimenze s informacema, ten se mi hodně líbil, ten mě nadchnul, už když jsem s Láďou právě mluvil, tenkrát mi to popisoval, tak to se mi líbilo, že to bylo hodně zajímavý. A ten feeling toho města je taky trošku, jakoby, mám s kým problém se do toho ponořit a v hlavě si to představit. Protože mě automaticky naskakují ty fantasy prvky. Jasně, no. To znamená, když on prostě říká, jdete po ulici, kolem máte baráky, tak já si představuju prostě fantasy město, fantasy baráky. A když pak řekne, no a nějaký trubky tam prostě, a ne, už to vystřelila pára, říká, aha, počkat, já jsem někde jinde. Jo, takže třeba i tu hospodu jsem si zase ze začátku představoval typickou fantasy hospodu. Takže jako mám problém, bylo to první sezení nebo první moje hra v tomhle světě, takže předsvaknout do jiného feelingu, do jiné atmosféry. Ale jinak jako jo,
Líbí se mi. To zvyk je železná košile, no. Snažíme tam dávat ty vizualizace, protože víme, že tohle může být problém a minimálně nám to hodně pomáhá. Já třeba mám rád steampunk, já miluju steampunk, protože mě taky tohle to tolik jako baví tenhle ten svět a taky podílet se na něm. Ale je pravda, že tady těch vizualizací nemáme tolik jako v té první kampani, no. Tam toho bylo hodně. Ty obrázky jsou super. Ty obrázky jsou skvělý. Váhaj. Jako Cyril Gaja, že jo, je úplně neuvěřitelný. To je člověk, který nám tyhle ty grafiky dělá, on je úplně bezvadný. Jako. Já jsem si u něj i zadával commission na postavu do mojí skupiny, kterou jsem dával potom sekře, ten obrázek má jakoby tištěný jako dárek. Na druhou stranu jako si myslím, že třeba i Laco docela dobře popisuje přesně ta pára tady vyhlejzá a tak dále, takže ono to trošičku toho člověka... Jo, popisuje to hezky, člověk se do toho dostane, jenom jak říkám, nebo jak říkal Maty, zvyky železná košile. Hej, a já to mám stejně, ano, podobně. První naskakují jiný věci, než na který jsem zvyklý. Možná i tím, že to je jakoby půl na půl, ve chvíli, kdybych hrál prostě Star Wars nebo nějakou vyloženě sci-fi, přepneš. Tak vím, že hraju sci-fi, ale ve chvíli, kdy hraju prostě drakorozenýho paladina, je tak pravda. Představit si u toho steampunk je to náročnější, je to tak na půl cesty, no. Ne, jako já tam musím říct taky, no, že když jsem si vlastně vytvářel toho Barbara, tak jsem měl s tím taky trošičku problém, protože přece jenom, jak jsem věděl, že jdu do toho světa, kde prostě jsou jako normálně pušky, že jo, nějaký roboti a takovýhle věci, a najednou tam prostě budu hrát klasickýho Barbara, který tam bude pomalu běhat v berní nouce, že jo, a jako sekat nějakým borcem, jako sekerou do robota, že jo, tak jako je to takový, mně se právě proto třeba líbilo, jak Naomi měla tu motorovou pilu. Že to mi jako strašně dávalo smysl. Ale zase jsem si jako připadal, že nechci jako kopírovat nějaký takovýhle cool věci, že to jako by nebyl cool. Ale já myslím, že víš co, ono je taky fajn, že přijdeš postavou, která není totálně vytuněná, totálně hustá, protože z ní uděláš tu hustou postavu. Přesně. A když začneš s tím, že tady mám prostě super heroického fréra, který má 10 000 jako vychytávek a jakoby hovadina je jako hrozně silný a všechno tohle, tak už potom nemáš tolik kam jít a přestane tě to časem bavit. Nemá to ten drive, že jo. Takovej. Hele, máme tady ještě další otázky z chatu. A tady je další na Gergona. A co si myslíš o Lily? Lily, jo, tu jsem, na toho jsem, ne, na tu jsem nezapomněl, já jsem se k němu chtěl dostat, pak jsme se nějak zapovídali a zase jsme se dostali trošku jinam. Jsme tě přehřvali. Tak jako takhle, zase, jako hráč je to zajímavá postava, hrozně obdivuju Matěje, že je schopný hrát ženskou postavu. Jo. Protože jako při mých hrách se mi to stalo jednou nebo dvakrát, že se mužský hráč rozhodl hrát ženskou postavu a většinou to končilo tím, že po hodině hraní zapomínal, že mám mluvit o ní v ženským rodě a prostě z toho byl chlap a jako vždycky po dvou hodinách si vzpomněl, ježiš, já jsem vlastně ženská. Takže fakt obdivuju Matěje, že to zvládá udržet v hlavě a udržet to i herecky, což je super. Co se týká Darkana, tak ten se s ní jako moc nepotkal, no. My si popovídali cestou jako chviličku a pak už zmizela na stromě, takže... Ono to ještě přijde, ona má silný vliv na postavy, jakože mám pocit, že každý chlap, ať už PCčko nebo NPCčko, co se objevilo v této kampani, tak měl nějaký silný vztah k Lily. Jakože třeba Iliovi se hrozně jakoby líbila a bylo to pro něj taková ta... On jí viděl jako takovou tu... hustou holku ze školy, co vypadá jakoby starší a ví, že na ní nikdy nedosáhne, že jako úplně mimo jeho ligu. A chvíli i přemýšlel o tom, že je na něj milá a že je to fajn a pak viděl, že je milá na všechny a byl trošku smutný a vlastně přestal řešit. Takže se do ní lehce zamiloval, tím chceš říct, ze začátku. Asi úplně ne, jenom ho fascinovalo, že se s ním baví takhle hustá holka. Je pravda, že... A šel by po ní, kdyby věděl jak. Totálně. Je pravda, že Lily byla jeden z důvodů, proč se Darkan rozhodl být příjemnější. No jasně. Protože prostě, jak říkám, jak jsem měnil ten charakter postavy, tak za to mohla i Lily u Darkana, protože se s ním začala bavit jako natolik mile, že mi přišlo blbý i jako hráči, i jako Darkanovi prostě odsekávat a posílat jí do háje a ignorovat jí. Na druhou stranu Darkan je drakorozený a nějaká vyhublá elfka jako moc jako fyzicky. Není to tvůj typ, chceš říct to, nebo? Není no. Dokud nemá šupiny, tak jsem v klidu.
Hele, myslím si, že určitě nějaká taková nemoc v tady tom světě bude, takže... Takže mám naději, jo? Já bych radši se v tomhle to moc nehrabal, protože Laco si do tohohle světa vymyslel sněď a teď už, vole, měsíc sedíme v karanténě. Já bych šupiny vůbec nebral do hry, jako, víš? Chápu. Pro jistotu. Pak tady mám ještě takový jako další docela zajímavý podle mě dotaz. Co je podle vás nejlepší OP, jako overpowered, přesílená nebo obrovsky silná kombinace rasy a klasy? Darka, začnu klidně s tebou. Darka ne. Jirko ne. Já jsem zvyklý s hráčema, když už jako s nima hraju, tak jako jsem prostě, no to je jedno, pokračuji. Pohodě, já slyším, jestli jsem správně pochopil, takže rasa plus klasa, co je jakoby nejsilnější kombinace, jo. Tak já se teďka teda budu držet toho D&Dčka, protože tam se vyznám jakoby nejvíc. A myslím si, že to se nedá specifikovat na jednu konkrétní. Já bych to teďka, jak se hrabu hodně v pravidlech, tak bych to specifikoval tak, že nejsilnější kombinace je, když si člověk vybere rasu, která v základu přidává plus 2 k dovednosti, která je primární dovednost u povolání. Hmm. Oni jsou ale ještě další věci, které hodně jakoby do toho hrajou. Když se vezmeš goblina nebo halflinga s rogem, tak on... nebo takhle, ne, prd beru zpět, když si vezmeš goblina rangera třeba, tak on ti dá ten hide a nimble a tyhle ty věci, kvůli kterým normálně multiklasuješ do rouga s tím rangerem. Že se jakoby, chceš hrát stealthy, ale chceš mít jakoby kouzla, chceš spíš být jakoby range, tak si vezmeš si toho rangera, ale když se podíváš třeba na Vexali z Critical Role, což byla, hráli Laura Bailey, ona až do nějakého 11. levelu hrála čistou rangerku a pak začala multiklasovat do rouga, protože dostaneš, ani ne tak jako sneak attack, ale dostaneš bonus akci schování a tyhle ty věci, který perfektně sedí jakoby s rangerem. A goblini je mají ze základu. Goblin se umí jako bonus akci schovat v základu. A pak jsou samozřejmě takové věci jako, že obrovci a barbaři, že jo, který jsou vlastně trošku designovaný, takže s těma barbarama se dějí nejlíp, což nám trošku jako uklouzlo. A když jsme to zjistili, tak jsme se jenom snažili omezit tu synergii, aby to nebylo jako moc OP, no. Jako tak. A jako všeobecně asi si to mají hodně dobře vyvážený. Jo, že těžko mají, uděláš jo. Kombinaci, která by jako overkillovala ty ostatní. Můj oblíbený momentálně ta postava, kterou jsem si tvořil já, tak je Tiefling Warlock. Kde prostě charisma je sesílací vlastnost a Tieflingy má v základu plus 2. To znamená, že opravdu nebyl problém vytáhnout to charisma na 20 a mít plus 5 prostě k útokům. Jo. Takže a podle toho, který seš Tiefling, můžeš taky dostávat kouzla navíc, že jo? No, přesně tak. A můžeš je kástit bez spell slotů, což u toho Baloka je hrozně důležitý. Přesně. A taky si myslím, že hodně důležitý je za prvý umět to kombinovat s odbornostma. Kdy dokážete udělat to jako zabijáky. Je fakt, že většina odborností je zaměřená bojově, ale když tam pak nakombinujete odbornosti, které vám dají, že můžete střílet obouručně kušema a ještě střílíte nějakým ostrostřelcem, který jako ignoruje třištoteční kryty a podobně, jo. Tak pak jste prostě zabijáci. To samé zase já u toho Tieflinga Warlocka v základu trik tajemnej výšlech a ve chvíli, kdy si k němu dáte tajemný vzývání na vyšších úrovních, který prostě ho dají, že místo na 20 sáhů to dostřílí na 60 sáhů, že tím dokážeš někoho přitáhnout nebo odstrčit. Invokace. A ještě, že si k tomu připočítáváš bonus za tvoji sesílací vlastnost, což je za charisma. Jo, tak já vlastně peru triky, tajemný výšlehy, který ke každému paprsku, který pošlu zranění, nejenom, že si házím K10 zranění, ale ještě přičítám nějakých plus 5 za charisma a už tam peru vždycky 2 a máš třeba 2-3 ty podle levelu, že jo, tak máš prostě víc už od nějakého. Kolik? 10? 12 je ten level, od kterého máš 3 už ty paprsky? 11. To je šílený. 11, no. Máš 3, takže přičítáš 15 zranění, jo. Takže tam jde fakt asi o kombinaci všech těchto věcí dohromady. Naučit se to vyladit, jo, já jsem na nějaký teďka 9. úrovni s Warlockem. A dochází mi, co jsem si měl na začátku dát, nebo co jsem si bral zbytečně a do čeho jsem se pouštěl. Já jsem si třeba vždycky říkal, proč někdo hraje stejnou postavu furt dokola. Jo, proč někdo hraje drakorozenýho paladina, třeba Joe Manganiello, o kterém jsme mluvili 10 let. Ale teď to chápu, protože vím, že když příště budu tvořit postavu, budu tvořit Warlocka, tak ho postavím úplně jinak. Protože si s ním prostě budu chtít pohrát a už budu znát
věci, které on dostane třeba na pátém levelu a už první level ho budu specifikovat. Takže těžko říct, co je overpower postava, no, z tohohle hlediska. Nutno zase říct, že u toho Warlocka je ta replayabilita hrozně vysoká, protože je hodně flexibilní a můžeš si ho postavit dvakrát úplně opačně. Já mám rozehraný dva Warlocky v tuhletu chvíli, jeden z nich mi trošku jakoby karanténa hodila vidle do těchto těch experimentů s Warlockama. A jeden z nich je, a to je jakoby trošku rulebandová postava, vím, že to není úplně podle pravidel, ale je to zase prostě krátká kampaň, která je spíš jako pro srandu a hodně jako zabijíme, neřešíme moc děj a je to takový odpočinkový, takže tam to jako nevadí tomu DMovi. To je postava, to je goblin, který je warlock, Pact of the Familiar, nebo Pact of the Chain, takže má familiara, má toho svého jakoby peta a ten pet je člověk, má staty commonera. Takže ten goblin se vozí v batohu a ten člověk jakoby může chodit po městech a dělat, že jako to, ale přitom je to tupec, jakože má inteligenci 4 třeba. A je to fakt jenom prostě jakoby zvířátko, který vypadá jako člověk. A to je jenom Eldritch Blast, furt, Eldritch Blast, furt, Eldritch Blast, furt, furt to samý dokola. A tam si přesně, jsem si naházel ty invokace, nabral ty invokace, který ti to vylepšují. Jenom v rychlosti pro lidi, co nevědí, co dělá invokace, co to dělá. Jo, invokace jsou vlastnost Warlocka, která kompenzuje to, že ten Warlock má jenom dva spell sloty hrozně dlouho, pak hrozně dlouho jenom jakoby tři. Má hrozně málo spell slotů, málo kouzlí a když už zakouzlí nějaký opravdu kouzlo, tak je to vždycky na nejvyšší úrovni, kterou může zakástit. Mm-hmm. A vlastně kompenzovaný je to tím, že dostává vlastnosti, které nejsou omezený spell slotama. Občas dostane, občas může dostat jakoby kouzla, který může kástit jako cantrip, to znamená bez použití spell slotu. Občas dostane nějakou pasivku, je to prostě podle toho, jaký je level a co si může vybrat a jak si člověk vybírá, co ten warlock jakoby bude mít. Proto je taky tak flexibilní. Už vím, co bude jaký si vybere. Podle toho, jaký si vybere invokace, podle toho může být úplně jiná najednou ta postava. Warlocky jsou na tohle to hodně dobrý. A když si člověk nabere ty invokace, které vylepšují Eldritch Blast, tak pak dá strašní rány, ale nedělá nic jiného. Mně to přijde hrozně jako nuda. A mám Warlocka, který nemá Eldritch Blast vůbec, který používá, který to je jakoby Hexblade, který si nabral invokace, aby mohl používat, aby se jakoby atunoval co nejlíp na svůj luk, a je to normální lučištník. A má s lukem daleko lepší výsledky, než by měl s Eldritch Blastem. Mm-hmm. Hezký. Jo. Tak hele, ještě u Warlocka je potřeba, teda když už jsme se na něj narazili a očividně ho máme oba v oblibě. Myslím, že největší kompenzace jeho nízkých těch kouzel je, že se mu nabíje po krátkém odpočinku a ne po dlouhým jako všem ostatním. Je pravda, to je pravda, to je na to jsem zapomněl. Věc, to je pravda. Takže já nemám, abych měl teda představu, kolik má spell slotů na pátém levelu? Dva. Dva. Jo, on má myslím od 3. 2 až někdy do 10. levelu. No, má jenom 2, ale nabíjí se mu po krátkém odpočinku, takže při nějakým průchodu dungeonem prostě mu to, můžeš to smažet a nabíjí, kouzelníci když přijdou, tak mu všechny spell sloty tak už tak jim nedostanou, dokud se někdy nevychrápou někde úplně mimo. A potom stačí, že dáš vlastně mu nějaký item, jako je Pearl of Power, jako Perla síly, a to ti přidává jeden spell slot navíc a tomu Warlockovi se to hrozně hodí. A proto, když si vezmeš Tieflinga, který má jakoby nativní spely, to znamená, že na 3. levelu dostane spell, na 5. levelu dostane spell a takhle, tak ty může použít jednou za den bez použití spell slotu. A pro toho Warlocka je to potom o to silnější, že těch spell slotů má málo. To je jasné. Dobrý. Kolik máš ze zvědavosti rozehraných her? Kolik mám teď rozehraných her? Ten toho stráda nebudu počítat, protože to teprve připravuju, ale je to první kampaň Krotitelů, která bude pokračovat jako druhá, ale je to furt ta samá kampaň. Tahle ta kampaň, kterou s Krotitelema hrajeme teď, Waterdeep, který DMuju, Yartar, který DMuju, a dvě kampaně další, ty vole, dvě kampaně další, ve kterých jsem hráč. Ježíš, to já jsem vůbec nevěděl, že je tolik. Help, pošlete pomoc. To mi chci říct, jakože každý den v podstatě, pokud by nebyla karanténa, každý den hraješ nejspíš. Ne, to nehrám určitě jakoby jednou denně. Hele, minimálně Waterdeep teď dohráváme už hrozně dlouho a nemůžeme se furt jakoby sejít a jakoby doklepnout to, ale to je jakoby kampaň, která končí, to je jenom modul, který končí na 5. levelu a my jsme rozehráli druhou kampaň s těma stejnýma hráčema, protože jsme jenom lehce pozměnili tu skupinu a rozehráli tuhle tu novou a tou jsme chtěli navázat na ten Waterdeep. Jenom tím, že jak občas někdo může a někdo ne a takhle, tak se to zapletlo a vlastně jsme rozehráli daleko víc tu druhou kampaň, než jsme chtěli před koncem té první. Takže to je spíš taková jakoby výměna.
Krotitele, teď hrajou tyhle ty, protože ty první jsou pozastavený a tak. Ono to není úplně jakoby tak žavý, ale je to hodně. No. Je to dost, tak je aspoň vidět, že tě to baví, že jo? Baví mě to má být. Já tak... jsem to ještě, abyste mě zakecali, myslím, Matyáš nemá nějakou svoji overpower postavu, kombinací. Hele, já mám pocit, že ty OP kombinace se schovávají v multiklasu a někdo se i ptal jakoby na jaký nejvíc OP multiklas. Tam podle mě ta kombinace těch klasových schopností je to, kde jsou skryté ty OP věci. A ty multiklasy jsou nejlepší co podle tebe? Hele, záleží co chceš jakoby hrát. Jsou buildy, které jsou mega silný. A který se dají ale zastavit jednoduchým, jakoby jednoduchou interpretací pravidel jinou a často se to tak dělá. Mám třeba hrozně rád Coffee Locka, což je název pro build, který kombinuje, který multiklasuje Sorcerera s Warlockem. Totiž ty můžeš feedovat toho Warlocka tím, že budeš přetavovat jakoby spell sloty sorcererský, že jo? Tak to je šílený ovšem. A dáš si short rest a tím je všechny hodí zpátky. A to ono už, jako reálně ty už na dvojce, totiž jako máš do takový ty spell sloty, ne. No tam máš o jeden spell slot spell navíc pointy, a tam tím pádem máš jakoby dva, protože Warlock má furt ještě jeden, ale máš ještě ty sorcererský, že jo? No jasně. Navíc. A stačí to zastavit tím, že jako DM, a to já bych třeba udělal, protože mi to tak přijde víc jako fair, a protože je to opravdu hodně, hodně, hodně OP, a že řekneš, že prostě varločí spell sloty můžeš používat na varločí kouzla, sorcererský na ty sorcererský a sorcery pointy můžeš dělat jenom sorcererský spell sloty. Že vlastně máš ty dvě klasy, které jedou paralelně, ale nemůžeš je kombinovat. Což je akceptovatelný pravidlově, protože tam to není úplně jakoby dobře určený, dobře interpretovaný. Ale to je teda coffee lock, prostě neustále jedeš, dáš si short rest, nahodí ti to zpátky sloty, nahodí ti to zpátky ty pointy, ty si prostě přetaví zase do slotu. Máš varloka, který má všechno na pátém, všechny kouzla, vždycky třeba na pátém levelu a furt blástíš prostě, je to jako super. A co třeba ale Bobs měl původně bejt a pak jsem to nehrál, protože je to až moc OP, tak je kombinace fightera s rogem. Když si dáš asasina, který automaticky krituje za správných podmínek první ránu, a pak si dáš fightera, který si může dát action search a má jakoby 5 ran, který jsou hodně obohacený tím fighterem, všechny se autokritujou, tak to jsou strašný děla. Já jsem si dělal i tabulky, kam nejvýš na damage a kam do jakoby v nějakém průměru na damage se můžu dostat s Bobsem třeba na 10. 15. levelu. Jsou to neuvěřitelné děhy, jakože já to tady mám někde možná ještě napsaný, když mi dáte chvilku, tak já to možná najdu. No, tak ono už si ale dávalo, to jsou jako podle mě dvě prostě Coffee Lock a Rogue Fighter. No, nic celkově jako Rogue, co se týče těch damageů, tak mi přijde, že fakt je to šílený. Já jsem si jako v pětkách zahrál jenom Rogue v jednom one shotu. Kdy jsem byl, myslím, na levelu 500 nebo na trojce a na 500 jsme tam byli a jako z toho, kolik to dávalo damage, jsem jako šíl, ta Roguna je hustá v tomhle. Hele, tady to mám, už jsem to našel, mám to tady pořád uložený, Bob's level, tady byl fighter build. Na 20. levelu, Rogue 15, fighter 5 a sneak attack 8d6. Když dropneš na někoho, to znamená, máš správné podmínky na to, aby si dal plný jakoby assassinate, což je ta automatická kritika, včetně sneak ataku, tak je to average 140 damage a maximální 219, co můžeš dát jednou ranou. Ne, hovno jednou ranu za kolo. A to je s tím ambushem, že jo? Nebo s čím? To je Rogue 15 krytem, Fighter 5, který používá jakoby action search a extra attack, totiž to je to, proto pátý level, aby měl dva útoky automaticky, protože to Rogue normálně nemá. Mm-hmm. A dlouho jsem přemýšlel, jestli nechci multiklasovat s Paladinem, protože má extra attack a nakonec jsem si vybral něco jiného, ale ještě se neví co, takže o tom nebudu mluvit. Okay. Dobře, tak jo, já se ještě podívám, jestli náhodou nemáme v chatu nějaký poslední zajímavý dotaz. A je tady dotaz, vrátí se někdy Midlinka, nevím, co to znamená. Jo, Midlinka je taky šílená postava, kterou jsem si dělal teď, kterou jsem hrál zase vedle u natahu. To vlastně vůbec nevím, jakože zatím určitě není jakoby dohodlý, že by se nějak vracel, nebo že já bych se vracel k natahu a zatím nemám
pocit, že bychom nějak jakoby hrotili nějakou další spolupráci, protože jsme hodně se jakoby povyměňovali hráče, hodně jsme se jakoby střídali a hodně se musíme soustředit každý vlastně na to svoje. A vlastně nevím, bylo by to fajn, ale Midlinka byl hrozně moc. Jakože Midlinka byl totiž Dragonborn, růžovej, který byl tvořený tak, aby byl tematizovaný jako Hello Kitty. Aha. To znamená vlastně ta mašlička, co má teď Matěj, co hraje s Lily, tak tuhle tu měl jako Midlinka. Růžovej Dragonborn, který má rohy splývající dozadu po temeni, na jednom z nich má mašličku oblečený v růžovém. Já ho vlastně můžu ukázat, protože mám reroll a mám tu vizualizaci. Takhle vypadal Midlinka. Čekaj, jak musím to říct. To je cool, A byl to Wizard, a byl to Volstrucker, protože jsme to hráli v tom settingu, který vyrobil Matthew Mercer. A Volstruckeri jsou tam vlastně kouzelníci, vrahové, jakoby vycvičený tajný jednotky. Wizardu a možná Rogu, myslím, nebo nějaký kombinace těchto dvou, a jsou to jakoby sabotéři a vrazy, takové jakoby James Bondi, ale jakoby ne 007, ale třeba 001. Nebo 10. Jak to bylo? Čím vyšší číslo, tím horší, nebo lepší? Já si myslím, že tam to tak nebylo. Já si myslím, že jako tam to bylo udělané tak, že... Že jo, protože jednou potkal 006 a bavili se o tom. Ne, to jo, ale jakože... A jo, protože jak to nevím, v tom případě, tak to vůbec netuším, o čem mluvím. Ale jako já, co jsem koukal, tak vím, že jako 007 je právě ten specifický jeden vždycky, který se tam jako rotuje, že jo, a to je ten nejlepší. Takže nevím, nevím, jestli jako nahoru dolů je lepší, horší, a desítka, že jo, by potom nebyla, kdyby on byl nejlepší. Já myslím, že jo, že čím jo? víc to bylo, tím jakoby lepší, protože myslím, že tam byla 006 a že ten byl jakoby nižší level. Já poprosím diváky, pokud to budete někdy koukat a budete vědět, tak do YouTube komentářů tam hoďte, protože mě tady to zajímá, protože tady to chci vědět, jo, jestli náhodou Matyáš mi tady nekecá o James Bondovi. Tak jo, a tím James Bondem já bych si myslím, že to můžeme ukončit pomalu dnes. A já bych vám chtěl dát prostor nejdřív Gergonovi, a jestli by se chtěl něco shoutoutnout, něco rozloučit se a tak dále, kde ti lidi můžou najít. Znáš to? Neznám, jsem poprvé v nějakém rozhovoru. Já jsem dělal spoustu rozhovoru, ale poprvé jsem host. Vidíš, jaký je to pocit? Dobrý, nemám na sobě zodpovědnost za ten rozhovor. Ptá se mě někdo a já jenom odpovídám nejupřímněji, jak umím. Nemusím vymýšlet otázky a hrát to dopředu a podobně. Tak představil jsem se na začátku a na závěr rozloučit se. Poděkovat hlavně Krotitelům draků, že mě přizvali do svojí hry. Těším se ještě na další setkání s nima, že si ještě aspoň jednou, nejvíckrát zahraju, což by bylo super. A pokud diváky zajímají hry na hrdiny a tyhle věci, tak hlavně už tady několikrát zmiňovaný PJCraft na YouTube. Link najdete v tom chatu asi 6x, jsem viděl, že ho tam někdo nazdílel. A nebo na YouTube PJCraft najdete. A kromě toho jsem docela aktivní na Facebooku jako skupina Inferno. Tam to teda není jenom o hrách na hrdiny, tam máme různý videa z vystoupení a svoje nějaký kresby a divadlo a ty věci, co dělám, tak tam sázím. To je vlastně skupina a ty hlavně zodpovědná za Dračák, film jakoby nízkorozpočtovej. Dračáky vlastně množný číslo, že jo. Trilogie Dračák, ano. Takže to jsme my, no. Takže Inferno na Facebooku a pak myslím Inferno Production na Instagramu. Ale k tomu všemu se dostanete z toho YouTubeovýho kanálu, jo, pod PJCraftem tam vždycky dole v popisku, tak tam jsou odkazy na tyhle další věci. Ale tyhle tři jsou vlastně takový primární věci, kde má smysl to sledovat, protože se tam často něco děje. Mhm. Mhm. Maty, nějaký slovo k rozloučení máš pro nás? Slovo k rozloučení, teď padalo v chatu, jestli teda někdo vyhrál tu soutěž. Počkej, to jsem chtěl říct já. To tady a dobře, tak povědě. Jenom se luč. Dobře. Tak jo, v tom případě vidíme se v pátek, moc se těším. Postavu už dopřipravovávám, mám ji téměř hotovou a hrozně se na něj těším. Bude to super, si myslím, teda doufám aspoň. A je to zase něco jiného, než co jsem hrál doteď a taky se těším, až uvidím, jak se všichni ostatní popasují s tím, že tam teda Ilja není a že ho mají v tašce a jak dopadne celý ten úkol. Nevím, jestli se stihne moje postava připojit před tím, než ten úkol budou muset plnit, nebo až potom. Mm.
a rapidně se to blíží a já mám pocit, že jakoby super vymyšlený, že jakoby Lily je vevnitř, ale že vůbec neexistuje žádný plán, jak teď jako z tohohle bodu pokračovat dál, takže to bude ještě brutální chaos. No, já jsem se tam jako Kron snažil celou dobu, když jsem obcházel, dělal jsem ten zvuky, tak já jsem se snažil zjistit, v jaký části toho ona je, aby když potom jako nějak to budeme řešit, tak jakoby řekl, jo, ona no, je tam na té straně, že jo, ale... Lily nekomunikovala, bylo to těžké. No víš proč? Protože jste se domluvili, že tenhle zvuk uděláš, když někdo půjde. Já tomu rozumím. A v tu chvíli je to, on když to slyšel a už byl vevnitř, tak najednou si říkal, tak co, já tomu rozumím, to ale na druhou stranu jako v momentu, kdy tady nějak jako máš dát nějaký jako aspoň signál, který je domluvený a víš, že tady ten člověk jako dělá tady ten signál, že jo? Tak, ale pod ním jsou ale lidi, on nemůže dělat žádný signály. Pokud neumí perfektně napodobovat ptáky, jako... Je to Robuna. Málem trefil hruškou nějakého strážníka, ale... True that. Dobrý, tímhle to pomalu budeme končit, ale než to úplně ukončíme, tak já bych chtěl vyhlásit, že ty kostky, které se povedly někomu vyhrát, bylo to teda jenom za klasu, nepovedlo se mu hitnout celou i rasu, ale... Což já jakoby chápu, protože to by někdo podle mě jakoby nehádal. Ale není to žádná exotika, nebojte. Není to žádná exotika, ale vyhrál teda Backren, takže gratulujeme. Myslím si, že určitě ti někdo napíše buď do chatu, nebo jakoby v messages. My si s Backrenem napíšem, Backren je náš mod, takže... No, tak to je vyřešený. A v tom případě já se s váma taky loučím. A doufám, že vás to bavilo a samozřejmě nás můžete chytit zase příští úterý jako backstage od 7, a nebo taky tenhle ten pátek už s dalším dílem Krotitelů, a kdy budeme začínat v 8, je to tak? Myslím si, že to tak je. Jo, začínáme v 8 vždycky. A to se na vás samozřejmě těšíme. A po dnešku myslím, že bychom mohli začít přemýšlet, udělat si nějaký jako theory crafting, tohle mě hrozně bavilo a klidně bych udělal ještě další jakoby stream, kde budeme jenom prostě dělat buildy. A v tom případě Gergon musí přijít jako host, protože... To musí, no jasně, no. Myslím, že vy si vyhrajete na mým Varlokovi, kterýho já budu potom hrát, protože Varlok zní jako velice zábavná věc. Tak jo? Bychom mohli udělat ještě speciální stream jenom já s Gergonem, ale ten by trval třeba 40 hodin podle mě, víš? A jako já teda očekávám, že byste mi jako schedulnuli, jak budu vypadat i na 20. levelu a přesně postupně byste vybrali, jak nejlíp to úplně vybalancovat, abych byl nejsilnější, jako jinak jako... No to samozřejmě. To budovali zázemí a životopis a historii. Ne, to už bych se No, jako kdybyste chtěli, tak můžete samozřejmě, jako nemám s tím problém. A příběh bychom nechali na tobě, my bychom ti našli ty bys se potom musel přizpůsobovat tomu, proč jsi si vzal zrovna tenhle ten feed na 10. levelu, nebo teda na 8. a takovýhle věci. Chápu. Dobroš, tak jo, loučím se s vámi, mějte se hezky, uvidíme se v pátek a uvidíme se v úterý. Mějte se v papárově. Čau! Phantom Print, přední české nakladatelství fantasy a sci-fi literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky, jsou sponzory tohoto videa. Děkujeme! Chcete se dozvědět víc ze zákulisí natáčení Krotitelů draků nebo D&D celkově? Mrkněte na náš nový pořad Backstage, který vysíláme na našem Twitch kanále. Povídáme si s vámi každé úterý od 19 hodin. Těšíme se na vás.